Já to řeknu ještě jedno. Tisícovka měsíčně vám udělá 1 338 000. OK, asi by bylo fajn vám říct, co se tady vlastně děje. Nedávno se nám vyskytla možnost absolutně neskutečného podcastu. A tady tenhle týpek, to je Radovan Vávra. Bývalý ředitel komerční banky a dnes uznávaný ekonom a investor. Tohle je Filip, můj brácha. A společně s Tondou, který sedí vedle ho, vedou neziskovou organizaci Brave Bear. A ať už se na tohle video podíváte, anebo si ho jen tak pustíte do pozadí, tak se dneska dozvíte tolik informací, že to nejde ani slovy popsat. Tak, každopádně, dneska tady máme společně s Radovanem podcast na mnoho témat. Probereme tady jak takový velmi základní témata a především to budou, budeme tady mít i nějaké otázky na děti z onkologických domovů. Z dětských domovů. Dobrý. Budeme tady mít otázky od dětí z dětských domovů a jak jste mohli vidět na začátku videa, tak se tam dali nějaké informace o tom, co vlastně Brave Bear je, co Brave Bear dělá. Takže bez dalšího zdržování se do toho asi můžeme vrhnout takovou první lehčí otázkou. A to jestli byste pro všechny mladší followery a všeobecně mladší lidi mohl vysvětlit, co to vlastně je inflace a jak by se před ní nejlíp dalo ochránit a obzvlášť pro tady tyhle lidi v mladším věku. Inflace je v podstatě nárůst cen spotřebitelského zboží. Já to takhle schválně nahlas artikuluju, aby bylo jasné, že se do ní počítají nárůsty jenom některého zboží. A většinou je to to, co každý z nás běžně každý měsíc nakupuje. To znamená benzín do auta, rohlíky v krámě, mlíko a tak dále. Ceny nemovitostí třeba se tam nepočítají přímo. To znamená, každý z novin zná, že ceny bytů v Praze strašně rostou, ale to, o kolik naroste cena bytů v Praze, se do inflace nepočítá. Počítá se do ní jenom jakoby, o kolik by vzrostl nájem toho bytu. A ty nájmy, protože se většinou upravují třeba ročně, tak se tam nepropíšou každý měsíc. Takže fakt, pro měření inflace se používá něco, čemu statistici říkají spotřební koš. A ten koš klidně, ať si každý představí, jak ho tlačí v tom Albertu, tak to je to zboží, které ty statistikové sledují. Nějaká rada pro především mladší lidi, co třeba zrovna dodělali školu nebo mají nějakou svou první brigádu, tak jak takovej člověk by se mohl proti té inflaci obránit? O inflaci můžeme mluvit několik hodin a furt to bude zajímavý. A to, co je potřeba vnímat, je, že inflace je vlastně strašně nespravedlivá dodatečná daň. Tu inflaci totiž pocítí každý. Je to fakt jako daň. Jako když na tu stovku, co máš v kapse, tak když ti zdaním tou mírou inflace, těch 7%, tak je to fakt, jak když tě kus odstřihnu. Je to opravdu daň. Ale je hrozně nespravedlivá v tom, že tvrdě dopadá na lidi, kteří mají málo peněz, a téměř vůbec nedopadá na lidi, kteří mají hodně peněz. Protože i ten bohatý, i ten chudý v tom Albertu tlačí hodně podobný košík, ale ten chudý už žádný jiné peníze nemá ten měsíc. On to všechno dá za to jídlo a pro toho boháče je to vlastně ani nezaznamenatelná položka. Takže když tomu chudému člověku zvedneš ten nákup, tak ho vlastně potrestal víc, než si potrestal toho bohatýho. A to tak je a s tím nikdo nic neudělá. Proti tomu nejde bojovat. A co můžeš ale udělat, je spoustu těch nákupů zvážit, jestli je opravdu potřebuju. Protože na inflaci je dobrý to, že to je takový jako signál s bonusem. To znamená, když něco strašně zdražuje a já to přestanu kupovat, tak to, o co to zdražilo, jsem vlastně ušetřil. A když to udělá hodně lidí, tak ty obchodníci a ti výrobci zareagují a ta věc zdražovat přestane. Takže není to úplně nevyrovnaná hra a můžeme jí s tím světem hrát každý na téhle úrovni. Když prostě cena něčeho jde strašně vysoko, tak to prostě přestanu kupovat. A zajímavý je, že tuhle hru hraje spousta bohatých lidí. Že oni jako tohle chápou. A je spousta super bohatých lidí, kteří, když vidíš, jak jdou tím nákupákem, tak mají v ruce ten leták a kupují jenom ty věci, co jsou v tom letáku.
protože prostě vědí, že to, co bude příští čtvrtek v tom letáku, tak si koupí v klidu zase potom. Jo. A tuhle tu hru s tím maloobchodem můžeme hrát všichni. Prostě nepodléhat impulzivním nákupům. Tady sedíme pár metrů od jednoho z největších pražských nákupních center a já to chápu, že když speciálně ty mladí lidi procházejí teď před Vánocema tou osvětlenou a nádherně vyzdobenou nákupní galerii, kde jako mraky všeho možného zboží, takže je těžký říct, já si to nekoupím, když máš ty peníze jo, v kapse. Obzvlášť v dnešní době na internetu, když člověk může scrollovat na Instagramu, tak, na Facebooku, tak. Vyskočí mu tam lákavá reklama, obzvlášť podle toho, co on sám má rád, tak jako může být těžký tomu odolat. Je to strašně těžký. Já chci před každým, kdo tohle dokáže vydržet, smeknout, jo, protože to je prostě strašně těžký. Ale zase při té vysoké inflaci tě může hřát dvakrát, že ty peníze, které si schoval v kapse, tak vlastně si ušetřil víc, než kdyby si to koupil. Jo. Takže s inflací můžeš bojovat milionem způsobů a mladí lidi po škole nebo na škole málo kdy řeší problém, že mají doma 2 miliony a ty potřebují ochránit před tou inflací, takže do toho bych se asi ani nepouštěl, ale skutečně svým nákupním chováním každý z nás dokáže tu inflaci ovlivňovat. Přesně, to souhlasím. Já třeba sám jsem dřív měl ten problém, když jsem poprvé měl nějaký peníze, takže jsem měl takovou tu vnitřní potřebu, že hnedka si potřebu něco si na ně koupit, něco hmotného, hnedka je prostě někam dát a mám pocit, že kolikrát to někomu nejde ani vysvětlit, že ten člověk se tím fakt jako sám musí projít a zjistit, že teď jsem jako prostě hold jako blbej, že jsem to utratil za tohle a tohle a že kolikrát jako je takový těžký to někomu vysvětlit a ten člověk s tím jako musí projít. Tak to je. Jak moc, já do toho skočím, jak moc je těžký udržet teďka tu rovnováhu, jo? Protože zase samozřejmě, kdyby se spotřeba zastavila úplně, což s tou rostoucí inflací jako dost hrozí, tak pak samozřejmě ta ekonomika se až jako výrazně zastaví a není to potom už zas škodlivý. Kde je taková, jako, taková zdravá hranice toho, kdyby se měla držet ta spotřeba na nějaké jako rozumné úrovni, ale zas, aby jsme to neškrtili moc, jak Kalousek škrtil, že jo, tehdy po krizi, investice do všeho možného nebo Topolánek a jak to dopadlo. Já tenhle ten populární omyl musím napřed opravit, protože to je taková věc, která se tady v médiích traduje a ona není pravda. A tady se říká, že v roce 2008-2009 jsme se propadli do krize, pak jsme se škrábali ven a zlý Kalousek nám sebral platy a důchody, propadli jsme se do druhého. A on to takhle nebylo. My jsme se do té krize nepropadli, protože zlý Kalousek, ale protože jsme strašně napojeni na zahraniční investice. A když se budeš bavit s kýmkoliv, kdo v tu dobu v těch zahraničních firmách dělal, tak ti řekne, přišla z centrály zpráva, že máme všechno zastavit, všechno omezit, ořezat marketing, ořezat reklamu a všechny prachy vrátit do centrály. Takže když si vememe, že náš hrubý národní důchod je v tisících miliard. A investice státu jsou většinou tak 100 miliard. Takže i kdyby Kalousek nebo kdokoliv to úplně odříct, by úplně uříct na nulu, tak se to vůbec neprojeví. Jo? Čili tahle ta věc, já ji tady vysvětluji, protože je důležitý, aby to ty lidi slyšeli, ale tím neříkám, že se to nemůže stát. Stalo se to z jiného důvodu, ale stalo se to. Prostě z té ekonomiky, když ty peníze úplně vyndáme, to je to, na co se ptáš, tak skutečně může dojít k tomu, že se ta ekonomika zpomalí. A to je bohužel to, co právě teď udělala ČNB. Čili ten, kdo rozhodne o tom zrychlení a zpomalení ekonomiky, nejsou spotřebitelé, protože my to nedokážeme. My se nedokážeme skoordinovat. I když je dneska ten svět díky sítím strašně spojený, a uděláme si skupinu odmítačů biomléka a řekneme si, že se nám zdá příliš drahé, že ho nebudeme kupovat, tak je to pořád málo, protože vytvoříme někde 0,25 promile tržního podílu a to ty výrobci toho biomléka ani nepoznají. Ale když centrální banka řekne, že úrokové sazby nejsou 0,75, jako jsou v Americe, ale že jsou 2,75, jako jsou u nás, to znamená, že naše hypotéky už nejsou za 1,99, ale za 4,99. A to znamená, že ta splátka není 2000, ale 6000. Tak to je to, co ti z té kapsy vytáhne ty peníze, které by jinak skončily v tom biomlíce.
Takže ten, kdo tady si hraje s osudem téhle země, není ani Kalousek, v tomhle případě to nejsou ani zahraniční investoři, ale je to ta Národní banka. Takže vysoká inflace může tu Národní banku vyprovokovat k tomu, co udělala. Je to učebnicový postup. To jako oni si nevycucali z prstu a nevymysleli, ale já bych to neudělal, protože bych se přesně bál toho, co říkáš, že tím tu ekonomiku hrozně podbrzdíme. A teďka ještě ve spojení s centrální bankou evropskou, myslím, tam jsou podle mě ještě pořád záporný, ne, úrokový sazby. Efektivně ano. Efektivně, tak teďka ten rozdíl jako je obrovský. Je to pro nás, jako v čem je to dobrý a v čem je to špatný? Dobrý to není v ničem. Dobrý je to v tom, že nebude oslabovat koruna, tak pokud máme někdo úspory v korunách, tak to je dobrý. A pokud chceme jet na Eurovíkend do Amsterdamu, tak je to dobrý. Ale jinak už v ničem. Protože když se vrátím k těm hypotékám a k tomu bydlení, tak teď tady sedíme ve velké kancelářské budově a ceny nájmu v těchto budovách se vždycky stanoví v euru, protože často ta nemovitost se staví za eura a financuje se v euru. To znamená, že ten developer, který si může půjčit v euru, tak si bude půjčovat za o 3% jiné úroky, než ten nešťastník, který půjde do spořky nebo do komerčky pro korunovou půjčku. To znamená, že na tom trhu, v té soutěži mezi našimi podnikateli a těmi zahraničními, už na tom startu těm zahraničním dáváme náskok, je to hrozná chyba. Ta banka na tom teďka hodně vydělá, česká, která si může půjčit v uvozovkách levný evropský peníze a draze je tady prodávat. Když se jí podaří uřídit to měnové riziko a když se jí podaří uřídit to, že ten kurz nepůjde proti ní, tak ano, ale na případě firem, jako je Bohemia Energy, vidíš, že to řízení toho rizika není úplná legrace. Jasně. Dobře, tak přejdeme asi na další téma. A to je konkrétně... Já tady mám těch témat víc, ale teďka ještě se vrátím k těm dětem. Pokud já jsem teďka jako ten člověk, který má relativně malý balík, opustím ten dětský domov nebo chodím na brigády, mám nějaký peníze a teď přijdu v nějaké lákavé nabídce, kamarád mi řekne, hele, prosím tě, pojď, tady dáš $100, založíš si forexový účet a za rok prostě máš 300%, tady něco můžeš dát do Bitcoinu přes nějaký features a zas uděláme další stovky procent a podobně. Jak jako teďka bys vysvětlil tomu mladému člověkovi, že tohle jako nesmysl, že to je prostě buď je to letadlo, anebo je to prostě rychle nazbyl, rychle pozbyl, prostě jedno promile možná může mít fakt štěstí, že trefí zrovna nějaký výtah do nebe, ale zbytek prostě o to přijde. Jo? A tohle většinou právě past pro ty mladý lidi. Jo? Tam podle mě i cílí ty forexové firmy. Jak se proti tomu brání? Hele, my nemáme úplně čas na dlouhou odpověď, která by zabrala několik hodin, protože principem investování je přijímání rizika. Vlastně smyslem investování je najít na té škále od žádného rizika po obrovské riziko takové místo, kde ten očekávaný výnos mi přijde atraktivní, ale to riziko ještě jsem schopen řídit nebo absorbovat. Jo. A to je jako na dlouhý vyprávění, tím se nechci zabývat. Ale čím se zabývat chci, je taková ta selská úvaha, kterou si správně řekl. Prostě když je něco moc výhodný, tak na to většinou doplatím. Ale já bych hrozně nechtěl, aby tahle úvaha ty lidi od těch investic odehnala. Protože ono je to hrozně důležitý začít v co možná nejmladším věku se touhle problematikou zabývat. A ta nejtěžší část vlastně na celém tom procesu je uvědomit si, že musím každý měsíc dát malou část stranu. To je to, co říkal Roman, že když jde prostě tím nákupákem nebo kliká do toho instáče, takže tam na něj furt něco vyskakuje a vlastně každá ta věc říká kup si mě. Jo. A říká to dobře, že ti lidi, kteří tu reklamu dělají, tak vědí, jak to udělat tak, aby se nám to líbilo. A to nejtěžší je ubojovat každý měsíc tohle. Zvlášť, když těch peněz nemáš nazbyt, tak si říct, já kdyby čert na koze jel, tak já každý měsíc dám stranou 500. A ono to nevypadá, jako že to je hodně peněz, protože když řekneš, že za 500 to toho moc nenainvestuju,
ale ten den, kdy tohle začneš dělat, tak se na tvoji stranu přidá složené úročení a investiční výkon. A když těch 500 každý měsíc budeš odkládat 20 let, tak z těch 500 budeš mít 100 000. Opravdu 100 000 korun. Jo? Můžeš to každý dát do tabulky, do Excelu, tam i při třeba zhodnocení 6 až 10%, vlastně zhruba polovinu tvýho majetku bude tvořit součet těch 500, ale druhou polovinu udělá ten výnos. Jo? A já vždycky říkám, když se mi podaří vysvětlit někomu, že peníze nejsou nástroj na nakupování předmětů, ale peníze, že jsou nástroj k finanční samostatnosti, tak je napůl vyhráno. Protože ty peníze mají fantastickou vlastnost, že se fakt dokážou množit sami a jenom jim musíš dát ten čas, aby tohle prostě fantastické kouzlo předvedli a pracovali pro tebe. A ono to tak strašně těžké není na té straně, do čeho investovat. To je jako relativně snadný, ale nesmírně těžké je to na té straně tu 500 každý měsíc dát jakoby pomyslně do obálky a poslat někam, kde ji dlouho neuvidíš, rozloučit se s ní. Nejenom, že ji neutratíš, ale že si nepůjčíš další peníze na to, aby si koupil něco, protože to dneska je takhle. Jako. Takže já mám před každým, kdo dokáže v hlavě tuhle přesmyčku, že peníze tady nejsou kvůli tomu, abych si koupil víc něčeho, to naprosto není jejich smysl, ale peníze jsou tady, abych si koupil lepší budoucnost a koupím si ji tím, že všecko neutratím dneska. Já bych ještě do tohle rád skočil s tím, že podle mě je taky problém, že strašně moc lidí všeobecně investování a nějakou finanční gramotnost berou jako takovou věc jenom pro bohatý. Já kolikrát jsem se ptal někoho, kdo třeba má nějakou brigádu anebo prostě žije z platu na plat, tak když jsem se ho zeptal, jako investuješ do něčeho anebo odkládáš si někam peníze, tak jsem většinou jako dostal výsměch, že jak, jako kam bych investoval nebo jak bych k tomu vůbec přišel, že podle mě je v tom hlavně problém, že strašně moc lidí to vidí jako něco komplikovaného a mají prostě už pomalenom z toho slova strach a prostě nechcou se k tomu ani přiblížit. Romane, tohle je asi nejlepší otázka, kterou jsem se strašně dlouhou dobu slyšel a moc za ní děkuju, a protože ono to přesně takhle je. Jo? A spousta lidí fakt má pocit, že když nemáš hned teď miliony, takže vlastně se tě to netýká. Ale nic není vzdálenější pravdě než tohle. Je to přesně naopak. Prostě nám málo rodiče, škola, kámoši, filmy nám málo říkají, že milionář může být úplně každý. A já na tom slově úplně každý jako naprosto trvám. Protože to opravdu, ta matematika je strašně jednoduchá. A možná si ji pojďme zkusit, ať tady jenom planě nepindám. Jo? Já si tady nasadím brejle a vemu si kalkulačku na pomoc, aby jsme to spočítali přesně. To znamená, když si řeknu, že mám dneska v kapse 500, to máme, ne, kluci? Máme 1000. Kolik máme? 1000? Dáme dohromady 1000. Jak to poskládáme? OK, tak máme, hoši, tak máme 1000, jo? Dáme ji do fondu, který kopíruje index S&P 500, protože to víme, že je bezrizikový pro každýho a že nám to každý rok udělá 10%. Protože to děláme pro Romana, to je mladý kluk, tak mu to dáme na 25 let, protože to on jako úplně v klidu udělá. A každý měsíc mu tam tu 1000 dáme. Souhlasíte? Souhlasíme. Teď chci slyšet rychle vaše odhady, kolik tam bude mít na konci. Určitě to nebude v řádu milionů. Kluci, je to 1 338 000. Já to řeknu ještě jedno. 1000 měsíčně vám udělá 1 338 000. Ale není to očištěný o inflaci. To nepotřebuješ očišťovat inflaci, protože je to v těch nominálních jednotkách, o kterých se bavíme. Čili když si lidi říkají, že milionářem se musíš narodit nebo vyhrát ve sportce nebo něco, tak je to úplná kravina. I když tam dáme 500, i když tam dáme jeden měsíc 500, jeden měsíc 1000, tak jak ti zbyde, tak pořád půjdem do důchodu s 1,5 milionu v kapse a soused, který bude žít celou tu dobu úplně stejný život, že tu 500 měsíčně nepozná.
500 měsíčně jsou 3 krabičky cigaret. Tak za 3 krabičky cigaret si každý z nás může koupit finanční nezávislost v důchodu. Co je na tom k nepochopení? Další otázku. Proč to ty lidi nedělají, když to... Protože jim to kromě vás nikdo neříká. Já jsem tuhle finanční jednoduchou kalkulaci ještě nikde v žádném podcastu nedělal, protože mi tu otázku ještě nikdo nepoložil. Jo? A to, co tady řekl Roman, je prostě fakt otázka za 1 000 000 korun. Za 1 338 000. Protože fakt ty lidi si myslí, že se jich to netýká. Oni si nevěří a nechápou, že tahle finanční hra je tady úplně pro každýho. Takže já si myslím, že když z tohohle uděláme jediný ponaučení toho našeho dnešního povídání, tak jsme těm lidem pomohli víc, než kdyby šli na přednášku, nevím o čem. Můžeme to ještě porovnat, kdyby to dali do důchodového připojištění? To bych raději nedělal, protože to je strašně špatný nápad. Důchodové připojištění je u nás úplně zmasakrovaný. Je to tím, že když ten zákon se přijímal, tak oni, a to si myslím, že je pěkný příklad toho, jak ten dobrý úmysl může někdy špatně skončit. Oni chtěli, aby to bylo bezrizikové. To znamená, ty fondy mohou investovat pouze tak, že v každém kalendářním roce dosáhnou zisku a to ti umožní jenom fakt bezrizikové investice, které ti ale nedají žádný výnos. Takže ty penzijní fondy jsou opravdu strašně špatný produkt a je tam 4,5 milionu lidí v tom. Takže kdyby nás poslouchal někdo z budoucích ministrů, zdravíme, tak dobrý nápad by bylo udělat drobnou technickou novelu tohoto zákona. Klidně, ať tam ty lidi ty prachy nechají, to je úplně v pořádku, ale umožněme těm fondům investovat takhle, jako jsme si udělali my v tom našem příkladu. Protože oni chudnou dneska, že jo? Díky inflaci prostě jasné, každý rok ztrácí jasné. Minimálně 4-5%. Jasně tak. Rodovaná, když se podíváme do nějakých finančně gramotnějších zemí, myslíš si, že tam ti lidi to ví? Že... Hele člověče, já se dost zabývám Spojenýma státama, což je taková meka kapitalismu a všichni tady máme představu, že všichni tam jako investují na burze tak. No, to je úplně stejný jako u nás, bohužel. Protože ten teďka Credit Suisse dělalo v Americe obrovský výzkum, jak se liší chování milionářů a chudých lidí. A zjistili úplně jako šokující věc, že 97% milionářů věří, že jejich osud mají sami pevně v ruce. Že prostě zkrátka, jaký si to uděláš, takový to máš. Ale obecně z celé populace v Americe tomu věří jenom 55%. A mě to moje empirická zkušenost za 30 let tady strašně potvrzuje. Já si myslím, že největší problém jakoby chudých lidí je, že si vlastně nevěří, že to můžou změnit. Že si vůbec tu myšlenku nepřipustějí. Já neříkám, že to je jejich chyba, jo? To je něco jiného. Je to chyba mnoha okolností, ale výsledek těch okolností je, že zhruba polovina lidí, kteří tady žijou, jsou stejně schopní jako my, mají dobré vzdělání, nejsou hloupí, to není o tom, že by ty lidi byli hloupí, ale prostě mají pocit, že ten jejich život jakoby nemá cenu, že to řídí někdo celý za ně, že oni jsou jenom prostě takový mravenečci v nějakém velkém mraveništi a že vlastně na jejich vůli nezáleží. A tohle je ten rozdíl mezi těma lidma, který finančně uspějou a lidma, který finančně neuspějou. A co se s tím dá dělat? Dělat se s tím dá kupodivu strašně moc a začátek je u toho, co tady děláme my. Prostě to takhle na plnou hubu říkat a vysvětlovat, že to, co jsem tady já spočítal za 3 vteřiny v telefonu, tak fakt jako není žádná složitá matematika. To fakt zvládne každý, jo. Takže to nejsou kouzla a čáry. A už jsem to tady jednou řekl, to, do čeho investuješ, je vlastně to nejméně důležitý. Protože téměř všech, když jako neuděláš úplně nějaký zásadní kiksy, tak jestli ti ta investice přinese jeden rok 6% a druhý 13%, to v tom dlouhodobém měřítku je právě jedno. Jo? Ale prostě to nejklíčovější je uvěřit, že když ty peníze z té kapsy vyndám a dám je do nějakého investičního produktu, takže to můj život drasticky vylepší. Já třeba s čím se setkávám u těch potenciálních investorů, kteří by rádi investovali, tak si říkají, že už je pozdě,
je všechno tak strašně předražený, tak strašně přepálený, taková bublina, že si řeknou, já teď do toho naskočím a ono se to zhroutí. A samozřejmě jako historie jim dává za pravdu, že jo, válka, 53. měna a podobně, že v podstatě oni jako uvažují takhle, že teď už je jako pozdě, protože jako logicky jsme teďka v nějaké časové řadě, kde už je tak jako pravděpodobný, že dojde k nějakému, neříkám krachu, ale k nějaké restrukturalizaci nebo k něčemu podobnému, transformaci obecně společnosti nebo ekonomiky, která dneska už nefunguje, tisknou se peníze, lidi nemají důvěru, že jo, pomalu v peníze, nebo mají banky, nevím, co by mě nějaký zajímalo, co ty banky s těma natisknutýma penězma dělají, ale prostě, že tam není ta důvěra v to, že teďka už naskakuju vlastně do rozjetýho vlaku a už ho nedoženu a naopak já teď budu dotovat ten systém a zaplatím tady těm zlým bankéřům a těm prostě ty jejich výsluhy a odstupný a tak dál. Jo, ta nedůvěra obecně v ten systém, že to brzdí podle mě. To je klidně možný, ale to není nedůvěra, ale nepochopení. Protože kdyby si vzal třeba ten index S&P 500, o kterém jsme tady se bavili, tak ten od roku 75 neměl žádné 20leté období, kdyby skončil ve ztrátě. Ano, může v jeden měsíc jít dolů. To je ten princip toho rizika, to je ten princip té volatility. A na to máme právě tu fintu, že máme dlouhodobý investiční horizont. Takže ano, jeden den to propadne, druhý den to roste, ten trh se takhle chová každý den. Jo? Ale o tom vlastně ta úloha nebyla a není. Pokud někdo chce návod, jak vzít 1000 korun a zítra mít milion, tak já ho pošlu do kasína, ale to není investování. Jo? Ale u toho investování ten lék na tuhle obavu, protože ta obava není racionální, to není riziko, to je prostě pocit. Tak lék na tenhle pocit je natáhnout si dlouho ten investiční horizont. Proto jsme si vybrali Romana, který je nejmladší, a proto jsme mu to natáhli na 25 let, abychom si mohli být jistí, že ty vlnky cestou, které přijdou, a samozřejmě, že přijdou, jako přišla dotcom bublina v roce 2000, jako přišla hypoteční krize v roce 2008-2009, jako přišel covid, tak samozřejmě, že tohle se stane, ale když seš tam v tom 25 let, tak ti to úplně jedno, protože ten graf dělal tohle. A pořád roste nahoru. Jo? Čili... Že to příležitost k lepšímu nákupu, případně tenhle propad. Ale ona vlastně není podstatná, protože prostě znovu říkám, ono se ti to v těch 25 letech stejně všechno jakoby usádí kolem někde kolem té desítky. Takže jestli si tam v jednom prvním roce udělal ne 10, ale 15, tak jako dobrý, ale vlastně je to úplně jedno. Ale je to hrozně zajímavá věc, co říkáš. Protože spousta lidí, kteří nejsou profesionální investoři, tak mi tuhle otázku dávají třeba 10krát denně. Pane Vávra, kdy ta burza spadne? Pane Vávra, nejsou ty akcie už moc drahé? Pane Vávra, nemám dát všechno do Bitcoinu, ještě se zadlužit? Já říkám, ne, to ne. Jako, jo. To já musím říct, že mám ve svém okolí jako spoustu známých, přátel, kteří jsou investoři a hodně investují velkou část ze svých výplat z toho, co vydělají, tak dávají hodně do technologických firem, do Tesly a tady do těchto věcí. A přijde mi, že tady ti lidi jsou úplně vyklepaní z toho, kdy přijde ten pokles, protože v tom mají strašně moc peněz narvaných a vůbec to neberou podle mě jako tu dlouhodobou investici. No a stanou se dvě věci, jo. Buď budou mít štěstí, protože tohle už není o investování, to je zase ta ruleta, jo. Buď budou mít štěstí, že i přesto, že se na to dívají takhle špatně, tak ten trh je stejně odmění, protože ten tomu trhu je to jako jedno, jo. Prostě tady si skoupil lístek na účast vlastně v celé té globální hře a můžeš mít štěstí. A ti lidé pak půjdou do důchodu velmi dobře jako finančně zaopatření a budou se dětem říkat, vidíš, tenkrát jsem koupil tu Teslu prostě za těch 600 prostě a to bylo skvělé a podívej, dneska je 6000 a to se pravděpodobně stane, jo? Tu Teslu pravděpodobně za těch 6000, toho se dožijem. Jako, jo? A nebo zažijí nějaký zub, protože ty zuby zhruba jednou za 10 let přicházejí. Tak jeden jsme zažili loni, tak teď bychom chvíli nemuseli zažít další, ale může se to stát zítra. Jo? A když ten zub ty lidi zažijí, to znamená, že ta burza jde takhle a najednou skočí třeba o 30% dolů během měsíce. Se nestane během dne, ale během měsíce to vyklesá. Tak ta nejdůležitější věc je nespanikařit,
a v tom poklesu nezačít prodávat. Protože ty akcie se prostě zase vrátí do těch růstových trajektorií. Ale mě je vždycky nejvíc líto, protože co se v těchto situacích vždycky stane? Vždycky ti nejzranitelnější, což jsou často třeba v Americe důchodci, tak spanikaří a prodají ty akcie na těch nízkých úrovních. A ty profesionální banky, fondy a instituce to strašně rády na těch nízkých úrovních dokoupí od nich. Jo. A tím je vlastně dílo zkázy dokonáno, protože to, že ti apka ukazuje, že tvoje pozice je červená a minus 7%, wow, to se nic neděje, to se prostě nic nestalo. A v okamžiku, kdy ti vytečou nervy a prodáš to, tak se stalo. Tak si přišel o 7% svých peněz, o 7% svého majetku. A když je to 7%, tak fajn, ale ten zub, co jsme zažili loni na jaře, byl 30. A my víme, protože z toho amerického trhu ta data máme, tak víme, že skutečně v tom bodě minus 30 to tam naházeli ti američtí důchodci. A teď ten trouble je, že oni celý život takhle spoří, jak jsme tady Romanovi prostě naplánovali, dostanou se k nějaké částce, k tomu 1 300 000 v dolarech v jejich případě a říkají tak a teď můžeme jít v pohodě do důchodu a stane se to, že o 30% té částky za měsíc přijdou. A ty lidi mají tu velkou smůlu, že už dalších 25 let před sebou třeba nemají, před třeba 85. Takže jinak se na to dívá mladýmu člověku a jinak se na to dívá člověku na konci života. Proto často fond manažeři radí těm lidem, aby dokud jsou v té aktivní fázi do toho důchodového věku, do nějakých 65-70 let, tak aby klidně měli to portfolio hodně rizikové, aby tam měli klidně jenom akcie. Hmm. Ale spousta lidí, když se dostane do toho bodu, že přestane vydělávat v práci, a z toho svého penzijního fondu ty peníze začne jenom čerpat, tak spousta lidí by jim poradila, aby to v tomhle bodě otočili do obligací, ideálně třeba do vládních obligací. Protože u těch mají jistotu, že o ty peníze nepřijdou, že tam ten minus 30 zub nepřijde. Dobrá. Já ještě s mou jednou otázkou zůstanu u těch dětí z dětských domovů, ale myslím si, že se to netýká jenom dětí z dětských domovů. Každopádně mě zajímá, jak už jsem ti říkal, před začátkem toho dnešního rozhovoru, že velká část těch dětí je úplně v mlze, co se týče úplně těch základních ekonomických pojmů. Mě by zajímalo, co by Radovan Vávra udělal první tři kroky, když by v 18 letech opouštěl dětský domov. A zajímá mě pohled, co by udělal dnešní Radovan Vávra se svýma zkušenostma, ale co by vlastně udělal opravdu 18-letý Radovan Vávra? Opravdu 18-letý vyšel honit někam holky nějaký, jako úplně jasný. A celá tato debata by mě vůbec nezajímala. Říkal, co se tady ty lidi vyprávějí, jak mi asi na hlavu prostě. Tak to je potřeba asi, aby jsme poctivě přece řekli, ne? A dnešní Radovan Vávra by se snažil z toho děcáku odejít bez dluhů. Protože hrozná věc na životě je, že ty dluhy můžou vzniknout fakt bez tvýho přičinění, fakt ani nevíš, že se něco stalo. A tak, jak jsme tady říkali, že 55% lidí si myslí, že na jejich krocích vlastně v životě nezáleží a že ono to nějak dopadne, tak jo, dopadne, ale hrozně blbě. Takže jako první věc, na kterou bych si strašně dával majzla, a je celkem jedno, jestli bych šel z děcáku nebo prostě odkaďkoliv jinak, abych do toho života nenastoupil na té startovací čáře vlastně v mínusu. Protože jedna věc je nastoupit s nulou a rvát se nahoru a druhá věc je nastoupit s velkým mínusem, který tě vždycky bude zatěžovat. Takže to je jako první věc. Druhá věc, uvědomil bych si, že podle všech statistik ve všech zemích světa je vždycky výhodnější být víc vzdělaný než míň. To není něco, co si můžeme úplně libovolně vybírat, protože každý z nás jsme zdědili prostě nějaký geny a ty předurčují, jestli jsme tlustý nebo hubený, svalnatý nebo vychrtlý a mimo jiný taky předurčují naši inteligenci. A na vystudování tady běžný vysoký školy v Česku opravdu člověk nemusí být Einstein, na to stačí zcela běžná úroveň IQ, která je jako v populaci velmi široce zastoupená, ale fakt je taky spravedlivý přiznat,
že zhruba 10% lidí má IQ tak nízký, že vlastně všechno, co by jim člověk doporučil, tak pro ně není realizovatelný, protože tu vejšku neprolezou. Jo? V podstatě neudělají ani maturitu. Jo? A těch lidí je 10% v Česku. Takže my nemůžeme se tvářit, jako že nejsou a že všechno je zalitý sluncem. Pokud člověk patří do téhletý skupiny, tak jediný, co fakt pomůže, je zkusit vyniknout v něčem, co nepotřebuje opravdu tu inteligenci. Většinou jsou to věci kolem manuální zručnosti, jemné motoriky a věci, které trošku byly třeba posledních 10 let upozaďované, ale teďka už to všichni pochopili a těm lidem, kteří tohle ovládnou, tak nabídnou doživotní skvělý kariéry. Já mám tady třeba kamaráda v Praze, který má opravnu bot a kabelek. Jo. A když byste to někomu řekli před 20 lety, tak by řekl, jak to, co to je za debil a proč není manažer. Jo. A já říkám, no protože prostě to má jinak. A on dneska v té opravně těch bot a kabelek vydělává víc než ty manažeři. Jo. Protože dneska lidi neopravují boty za 200, to se nevyplatí. Ale chodí k němu půlka Prahy s botama za 10 000. A pořád se jim vyplatí tu botu si za 1000 nechat opravit. S kabelkama za 50 000. A tak dále, a tak dále. Jo. Takže i lidi, kteří třeba z jakéhokoliv důvodu nejsou schopní prolézt tím vzdělávacím systémem, tak pokud v sobě najdou nějakou zručnost, něco, čím jsou jiný než ti ostatní, tak mají pořád obrovskou šanci na to, aby měli super kvalitní, finančně kvalitní život. Já tady jsem kvůli tomu, abych mluvil o penězích, takže proto to zužuju na ty peníze. Jo. Takže kdyby mi bylo 18 a byl jsem chytrej, tak se okamžitě snažím vystudovat vysokou školu technického zaměření. Takže žádný gender studies nebo prostě něco podobného. Ani ekonomii bych dneska nestudoval, ale studoval bych fyziku, matiku, strojárnu, chemii, prostě tyhle ty obory, který mají jasný jádro a který tě uživějí vždycky super nadstandardně. Prostě. Pokud bych na to neměl, tak bych si v tom manuálním světě snažil najít místo, který nějakým způsobem navazuje na bohatý segmenty ekonomiky. To znamená, přemýšlel bych o tom, co jsou ty potřeby, které buď firmy nebo bohatý lidi budou potřebovat, abych já pro ně dělal. Možná zjistím, že jsem opravdu schopný být špičkový kuchař a na to fakt nemusím mít 2 vysoké školy, v podstatě ty kluci ani nemají. A proč by je měli mít? Jo, protože ta kvalita toho špičkového kuchaře je v něčem jiném. Možná zjistím, že mám super jemný ruce a že jsem schopný prostě se naučit takový terapeutický masáže, který někdo jiný není schopný. A že si tady vybuduju takovej trh, který nikdo jiný nemá. A zase je to super jistá kariéra na celý život. Protože všechny tyhle profese, které se o někoho starají, tak těch bude strašně přibývat, jak všichni budeme stárnout. My budeme žít jako díl, ale budeme nemocný. Jo. Takže prostě je potřeba, aby pořád ta armáda těch lidí... A to lidí... jenom my, bohužel, jako na západ, bohužel to je, na, nebo bohu dík, je to jinak. Jo. Tam žijou díl kvalitnějíc, u nás žijeme díl, ale bohužel nekvalitnějíc. Jo. A teďka mi docela nahrál ještě otázka garantovaného příjmu, protože jako velká armáda lidí dneska, když se pojáš na vývoj toho, jak dřív lidé pracovali veskrze manuálně a jednoznačně se dneska, že jo, digitalizujeme, automatizujeme, robotizujeme, takže té manuální práce, takové to, jak říkáš, to už je možná jako specializovaná masáže, specializovaný opravář něčeho, ale těch nemůže být nekonečně mnoho. A ta většina lidí přece jenom prostě tu práci dřív nebo později ztratí. A bohužel, jak říkáš ty, není jim dáno a nejsou schopni se přeučit na to, aby dokázali programovat nějaký IoT věci a podobně. Jo, ale těch lidí bude jako samozřejmě potřeba, takže teďka to jde jako takhle a nabíhá druhý graf. Co s těma lidma teďka, který vlastně nebudou schopni se adaptovat na to nový prostředí, který jednoznačně vzniká, versus garantovaný příjem, který teď testují různě ve Švédsku, v Německu, nevím, kde všude se to testovalo a jaký z toho je vlastně výstup a jestli tohle je jako vůbec cesta, třeba snižování pracovní doby, aby ti lidi měli víc času na své koníčky, na svoje volno, protože jinak jako co s nima, co s tou armádou těch nezaměstnaných? Hele, snižování pracovní doby cesta ku podivu není, protože tam to se bavíme o lidech, kteří jsou schopní pracovat, kteří dělají práci, která je za ní někdo ochotný platit.
ale ten problém je to, co si nakous, že jakoby s nástupem umělé inteligence zmizejí ty zaměstnání, které pro speciálně nekvalifikovaný muže, protože tohle ještě je opravdu genderově specifický, protože spousta těch nekvalifikovaných žen skončí v profesích dneska, ale i do budoucna, který pořád potřeba budou. Jo? Představa, že tady jezdí robotická uklízečka, je nesmysl, protože to se nezaplatí nikdy a vždycky bude lepší, když to tady večer někdo volí s nemopem. Jo? Ale takže tyhle ty ženský profese nekvalifikovaný, ty si myslím, že jen tak nezmizí. Ale a to paradoxně nemá takový dopad, protože většinou, pokud to nejsou matky samoživitelky, pokud jsou to prostě ženy, které žijou v nějaké domácnosti, tak většinou nemají ten dominantní příjem v té domácnosti oni, ale ten manžel, který typicky řídí nákladňák, nebo jezdí s vlakem, nebo v metru, nebo v ČSAD, nebo něco takového. A tyhle chlapy o tu práci přijdou, protože ten největší, to největší nebezpečí na tom pracovním trhu představují všichni lidi, kteří něco řídí, nějaký stroj. Jo, protože to byla typicky dobrá kariéra právě pro lidi, kteří zase neměli vysokou školu, nechtěli jí mít, nemohli jí mít, ale na to, aby z nich byli super kvalitní prostě řidiči tady autobusu MHD, tak to ani nebylo potřeba. Jenže za 20 let, až tady prostě budeme mít tu telematiku na takový úrovni, že ty věci budou jezdit bez řidičů, bez operátorů, až prostě budeš mít opravdu v hodinkách všechno, že prostě půjdeš kolem dveří, máchneš hodinkama, dveře do autobusu se ti otevřou a ten autobus bude vědět, kdo seš, jaký máš jízdný, kam jedeš a na konci ti strhne prostě podle toho, kolik kilometrů si ujel. Tak tam fakt ty lidi nebudou potřeba a tam nastane jako veliký problém. A já si nemyslím, že to je primárně věc příjmu, protože ten základní nepodmíněný příjem, toho se stopro dožijem. Jo, toho se dožiju i já, protože ta ekonomika jde tak rychle dopředu, že tohle musíme jako během příštích 20 let udělat. Jo. Ale pro ty lidi nebude ten problém, že se uživěj. Ale nevím, co budou celý dny dělat. Jo. Protože jako ne každý může být řezbář a já se trochu děsím, že to skončí v tom digitálním proletariátu, že ty lidi si prostě fakt připnou konektor tady někde dozadu a budou lovit pokémony prostě ve virtuálním prostoru. Jo. A já se trochu bojím, že tyhle dvě lákadla, to znamená pořád se zlepšující ta nabídka aktivit ve virtuálním prostoru a objektivně mizející potřeba pro lidské činnosti v tom offlineovém prostoru. Takže to je hlavní výzva, kterou Romanova generace bude řešit. Ne klima, ne prostě zbrojení, ne nedostatek čehokoliv, ale smysl života. Protože oni se dostanou už do bodu, že skutečně to pojede všechno na autopilota. A rohlík bude dopředu vědět, že každý úterý si objednáváš kefír, tak už se ho nebudeš objednávat a on ti ho rovnou dodaje, rovnou si to zúčtuje někde s nějakým státním sociálním fondem, který si odmázne 10 korun za tvůj kefír a basta, jo. A takhle dostaneš předplatný prostě na sportovní kanál, ale to nebude placka před tebou, ale bude to prostě brejle na virtuální realitu a x senzorů na celém těle a když si budeš tam chtít s nějak klukama ten hokej zahrát, tak se ho virtuálně zahraješ. Jo? A jak z tohohle světa my dokážeme ty lidi odpojit, mně není jasný a dopředu z toho mám obavu. Já bych na tohle ještě chtěl navázat otázkou, že my jsme se bavili o tom, že když někdo jako přijde na něco, co mu jde a dokáže to nějak využít, tak je to strašně fajn. Ale já se třeba běžně potkávám s lidma, co třeba jsou chytří a podle mě mají prostě vevnitř nějaký svůj skrytý potenciál, něco prostě, co nikdo jiný neumí, ale že pomalu o tom ani neví, anebo prostě nemůžou v životě najít to, co by chtěli dělat, to, co by je bavilo dělat. A jestli je podle tebe nějaký způsob nebo nějaké věci, co někdo by mohl zkoušet, anebo něco, aby prostě přišel na to, co ho baví, co by chtěl dělat, nebo něco, co mu doopravdy jde. Hele, zase super otázka, moc za ní děkuju. Je vlastně strašně zajímavý, že když se tě kámoš zeptá, jaký si má koupit horský kolo a jestli má mít tolik palců nebo jinak palců, tak všichni dokážem poradit. Tak řekneš, že já jezdím na tomhle, je to dobrý a tamhle to je blbý a to je zbytečný a to si nekupuji a tohle.
a když se někdo zeptá, jaký jsi má koupit lyže, tak mu vysypeš prostě, jak kdybys byl D-test, jo. Prostě tak všecko víš a vysvětlíš. A když se ti někdo zeptá, hele, jako čím se mám zabývat 30 let svého života, tak už tak jako jistý si nejsme. Ale co je ještě horší, nejmíň jsme si jistí ve vztahu sami k sobě. My jako dobře vidíme osobnosti těch druhých a vůbec nevidíme tu svoji. A tohle je přitom úplný základ orientace v životě pro nejenom mladí lidi, ale zejména pro mladí lidi. Tak co s tím, že? Tak existuje možnost, která nestojí nikoho nic, a to jsou testy osobnosti na internetu. Fakt, ty testy samozřejmě nejsou tak propracovaný, jako když si dojdeš k psychologovi a zaplatíš tam za to a on tě otestuje. Ale moje zkušenost je, že je to tak jako třeba 95% stejný. Takže opravdu super dobrá otázka a doporučuji všem mladým lidem, aby si na internetu našli všechny testy zdarma, který, a jich tam mrak teda, jo. Testy osobnosti, a z toho jim vyjede fakt, jak když dáš auto na technickou, tak ti z toho vyjede protokol, co jsi za auto a v jakém stavu a v čem jsi dobrý a v čem jsi blbý. A pro spoustu těch lidí je to velký překvapení. Prostě jako speciálně my tady sedíme v takový genderově nevyrovnaný sestavě, tak třeba holky jsou v tomhle lepší, ale my kluci jsme úplný kopita, jo. Takže prostě posoudit sami sebe nám fakt moc nejde, jako jo. Takže ano, začněte tímhle. A těch testů si udějte x a dělejte si je s odstupem času a je to fakt výborná věc a nic to nestojí. Já to, samozřejmě mě skáču do řeči. Já to můžu jenom doporučit, zrovna jsme to řešili cestou sem, tady to testování, že já jsem tím několikrát prošel v rámci zaměstnání a určitě by si to měl udělat každej, protože to je to, co jsem říkal cestou Tondovi, že člověk zjistí ty svoje silné stránky a potom už se vlastně nezabývá těma slabýma, který do té doby by toho člověka trápili, užírali, ale už se fakt soustředí prostě čistě na ty silné stránky. A my třeba ve společnosti, kde pracuji, jsme si tady to testování udělali v rámci managementu firmy a opravdu jsme zjistili, že každý máme tu silnou stránku nějakým směrem. Rozdělili jsme si některé úkoly mezi sebe, prostě to, co nesedělo jednomu, dali jsme druhému, který je silnej v tomhle. A strašně nás to jako týmově posunulo a radil hlavně osobnostně. Radil vám tímhle někdo, nebo to jste si udělali sami? Udělali jsme si to víceméně sami, ale bylo to na doporučení. Protože to, co jste udělali, je jedna z asi nejefektivnější metoda týmové spolupráce. Je to systém týmových kompetencí, protože když si představíme každýho z nás, tak naše osobnost má, to psychologie uznává, nějakých 5 dimenzí, říká se tomu Big Five, a podle toho, jak na té dimenzi jsme úspěšní, tak když si představíte graf toho člověka, tak to bude takový pětiúhelník a na té dimenzi, která bude slabší, tak ta stránka bude prostě menší. A podobná metodologie se dá použít na týmy, jenom s tou změnou, že vlastně těch týmových kompetencí může být víc, protože tě to zajímá ve větší granularitě. A vlastně uděláš testy těch jednotlivých osobností a posčítáš je po těch osách. A ideálně by zase člověk chtěl, aby z toho vyšlo takové kostrbaté kolečko, aby ten tým jako celek, to je to, co jste dělali vy, aby ten tým jako celek měl obsazené všechny kompetence klíčové. Takže aby tam nebyli jenom mladí nadšenci, protože prostě tým složený z mladých nadšenců je skvělý, ale při první krizi se rozpadne. Aby tam nebyli jenom pochybovační skeptici, protože mít v týmu pochybovačného skeptika je skvělý, ale nemůžeš tam mít jenom, že pak se ani nedohodnete, co je za den. Jako jo. Takže já často vidím u firem, i u vrcholových firem, že když namaluju tu jejich hvězdici, takže jí mají třeba úplně ohnutou mimo střed, že prostě některé kompetence jim v tom týmu úplně scházejí. Úplně. Že to tam nikdo jako nemá. Jo. A je to fantastická metoda a opravdu tleskám, že jste takovouhle věc udělali. Vraťme to zpátky na tu naší debatu. Čili kromě testu osobnosti bych doporučil ještě jednu věc. Existuje teorie takzvaných kariérních kotev a ta kariérní kotva je přesně to, co nám ten název napovídá. Je to prostě něco, co tě někam táhne. A vědci na to přišli jak? Přišli na to tak, že zkoumali skupiny amerických studentů,
špičkových studentů a ty studenti jim vycházeli ve všem stejný. Měli stejné výsledky v testech, stejnou inteligenci, stejnou motivaci, prostě byli to stejní lidi a oni je sledovali 20-30 let a každý z těch studentů skončili kariérně, ale úplně jinde. A oni to nebyli schopni vysvětlit, že jeden ten student končil v té laborce, tam bádal celý dny, koukal do mikroskopu a jeho kolega byl generální ředitel té firmy a nebyli to jako schopni nijak na to přijít. A pak přišli na to, že ten v té laborce to necítí jako křivdu a ten v té kanceláři toho generálního ředitele to necítí jako velký vítězství, protože prostě ty lidi pouze někam táhli jejich kariérní kotvy. Těch kariérních kotev je 5 nebo 6 podle toho, jak se na to prostě díváš. A tohle je druhá věc, kterou bych těm lidem doporučil, aby si přečetli jednoduchou pasáž, prostě vygooglit, co je to kariérní kotva a když už budou znát tu svoji osobnost, tak si snadno najdou tu svoji kariérní kotvu. O čem to je? Je to o tom, že znám spoustu lidí, speciálně třeba v technologických firmách, jako jsme my, který moje místo vůbec nezajímá. Oni by tady nechtěli být řediteli, i kdybych jim platil nevím co. Jo? Protože je baví prostě to pájkaření a to vymýšlení a prostě to, že vymysleli něco, co doteďka svět neviděl a že tím osadíme všechna místa na země koule, stane se něco. A jako moje práce jim úplně v podstatě odpudivá, téměř jí pohrdají, protože já jsem jenom ten blbej ředitel. Jo? Kdežto oni prostě jsou ty kreativní lidi. A takhle máš těch kotev zhruba 5 a to je nesmírně důležitý proto, že ono nedosáhneš štěstí, když jdeš po špatné kariérní cestě. Ale ono se nám ta špatná kariérní cesta bez tohohle pochopení blbě hledá. Protože máš nějaký tlak rodičů, nějaký tlak prostředí, nějaký očekávání sám od sebe. Prostě říkáš, že jsem se tady 5 let trápil na výšce, tak teďka nepůjdu dělat jako něco. No proč ne? Jo? Čili už končím. Mladému člověku bych doporučil, udělejte si tolik testů osobnosti, kolik najdete na internetu a přečtěte si, co to je kariérní kotva a pochopte, jaká je ta vaše kariérní kotva. Ještě poslední k tomu trhu práce. Jako možná to směřuje k tomu, že vlastně nebude existovat ten dneska, jak je klasický úvazek pracovní, HPP a spíš to bude všechno směřovat podle mě jako do DPP a podobně, že budou takové jako smart kontrakty, kde bude nějaká ohromná burza práce a ti lidi si budou v podstatě jakoby vybírat jenom nějaké jako konkrétní činnosti, které budou dělat podle toho právě, kde se cítí silní, kde jsou dobří a budou dělat vlastně pro tu firmu jenom jako na nějaký rychlej kontrakt, dodělaj a budou jako zase hledat dál a takhle jako Pro lidi s některou kariérní kotvou je tohle představa pekla právě, co jsi popsal. Protože ty lidi potřebují mít ten stálej kolektiv. Na rozdíl ode mě potřebují mít ten svůj pracovní stůl, který já třeba nemám. Ale bude to i za těch 20-30 let. V některých profesích jo. V některých určitě jo. Prostě budeš mít a tam se bude koncentrovat ten typ lidí, jo. Který si potřebují ráno vypít to kafe s Jaruškou a zeptat se jí, jestli se dívala včera na Když hvězdy tančí, nebo jak se to jmenuje. A prostě to nenahradíš Zoomovou konferencí. Jo? Samozřejmě, že v těch nejmladších generacích těchto lidí bude míň. Právě, no. Protože oni to nezažijou. Prostě přijde ještě jedna covidí vlna a už dneska ty učitelé jako hlásejí v podstatě peklo na zemi z těch škol. Jo? Já mám 18-letýho syna, je mimořádně inteligentní, chodí do prostě mimořádně privilegované školy, ale stejně je to katastrofa. Tak si představuju, jak to strašně muselo dopadat na lidi, kteří prostě to neměli takhle v bavlnce, jako to má ten můj syn. Jo. Ale on sám mi řekne, tati, já jsem se za rok a půl nic nenaučil. Já prostě to bylo úplně škrtnutý. Když nemluvím o tom, že se neviděl s kámošema, s učitelema, prostě celá ta věc se zastavila. A kolik je ti, Romane? 19. Tak si představ, že by ti někdo sebral prostě ty 2 roky toho života. Prostě v tomhletom úplně nejkritičtějším věku. Ve věku, kdy ty jsi se ptal, co dělal Radek Vávr v 18, já jsem říkal, honil holky. Jo. Tak vem si, že ti někdo veme ty 2 roky, kdy si dáš to první pivo, prostě kdy jdeš na to rande, kdy prostě vlastně objevuješ ten svět a zamkne tě doma, byť v hezký místnosti a řekne, a od teďka to máš, teď to máš 2 roky jenom v onlineu. Tak se stane strašně věcí, které my dneska vůbec neumíme docenit.
my nevíme, co jsme Romanovi a jeho generaci udělali, protože to jako nejde vědět, ale že jsme jim něco udělali je... Tak možná už je to ta transformace do toho online světa, aby to pak tolik nebolelo. No, to je jaký a je to dobře? To je otázka, to se ukáže asi, no. Prostě já s toho mám fakt obrovský respekt, protože fakt to vidím doma, jo, a nechci to sem tahat, ale my jsme si z toho udělali tak jako, že vlastně hlavní oběti toho covidu jsou ty důchodci, no tak ty, který samozřejmě zemřeli, tak to je samozřejmě příšerný a je to jasný, že to jsou ty hlavní oběti, jo. Ale pak se tak jako trochu tváříme, že ty životy jsme nejvíc zkazili jim a já si paradoxně myslím, že to není pravda. Já si myslím, že prostě pokud ten důchodce má kolem sebe nějakou fungující rodinu, což spousta těch lidí má, vidím to zase na babičkách našich a tak, tak v podstatě ta babička nám říká, hele, jako mě tady udělali třetí televizní kanál, vy se o mě staráte, kdy chci, jak jsem s váma, tak je to fajn. A vlastně ten 70-letý člověk má úplně jiný, jakoby jinou potřebu prostě toho setkávání než ty 19-letý kluci. A já dneska vidím, že jsme fakt jako ty děti hrozně potrápili. Takže když tu prostě některé ty vyjádření k tomu očkování a tak jsem jako běsnej. No. Ty jsi zmínil svého syna. Mě zajímá jakožto taky rodiče. Jaká je pro tebe ta největší hodnota, kterou ty můžeš tomu svému dítěti do života předat? Hele, já si paradoxně myslím, že to už se vlastně stalo. Jo? Že já jako všude to říkám a teď ty lidi na mě tak jako čumně, jestli to myslím vážně. Já si nemyslím, že dítě od tebe chce peníze a majetek a takovýhle věci. Já když jsem byl malej, ani nevěděl, jestli nějaký peníze máme nebo nemáme. Jako. A bylo mi to hlavně úplně jedno. Jo? A fakt si myslím, že lidi tohle hrozně přeceňují. Já tak to nakonec není vynález kapitalismu, to vy nepamatujete, ale v nemocnici na kraji města byl pokryvač, který jako jedna z těch postav, který oběma dcerám postavil barák. Jakože. A ten mladý doktor s tou jednou z těch dcer randil a on mu říká, já přece jsem musel postavit každý z dětí barák. Jo. Tak já si myslím, že ty rodiny, které to mají takhle, že musí hlavně postavit těm dětem ty baráky, tak já si myslím, že to je úplně blbě. Já prostě fakt si nemyslím, že správný rodič se pozná podle toho, jako jaký bydlení zařídí dítěti. Já si myslím, že to nejdůležitější, tak jednak to dítě od tebe má nějaký geny a od manželky a tak, a to je jako hrozně důležitý. No ale stejně důležitý je, že nevychováváš tím, co říkáš, ale vychováváš tím příkladem. Jo. Že prostě ty lidi, co doma vykouřejí 40 cigár prostě za odpoledne u fotbalu, tak těžko můžou ty děti šikanovat, aby šli něco dělat. Jo. Tak jako prostě, když to dítě vidí tenhle příklad, tak to má těžší, než když prostě je v rodině, která se chová jako nějak jinak. Jo. Takže já si, jako, si myslím, že prostě nejvíc, co tomu dítěti můžeš dát, je vlastně bejt s ním, říkat, když to dítě to chce slyšet. Jo. Já Pepovi jsem v životě nic netlačil a když se mě někdo ptá, jako jak ho vychovávám, tak říkám, no podstrku mu knížky, který on nečte. Jo. Takže prostě jako to je jako jediná věc, který se nejsem schopný zbavit, takže tohle dělám, ale on si ze mě dělá legraci, že on to nečte. No. Ty jsi vlastně říkal v některém podcastu, že rodič by neměl do toho života tomu dítěti po té materiální stránce dát nic, že každé to dítě by si mělo začít s čistým štítem. A samo, to fakt myslím. Samo za sebe. Já třeba jsem toho názoru, že pokud třeba já jako rodič můžu tomu dítěti alespoň trošku nějak pomoct do toho života, třeba s prvním bydlením, nebo pokud třeba vybuduju nějakou firmu a chci jako odkaz to potom předat tomu dítěti, ale ne samozřejmě, že ho ze školy katapultuju do křesla generálního ředitele, ale že si tu cestičku od spoda vyšlape až nahoru. Tak za mě, jako podle mě, tady taková zdravá podpora je správně ze strany toho rodiče. Já to s tebe cítím, Filipe, že to myslíš dobře, ale to předávání těch firem je nejtěžší věc a moc to nefunguje. Já se tím dost zabývám, protože spousta mých klientů je v této situaci. A musím říct, že z těch stovek firem se 100 milionovými obratama, fakt pěkný firmy, za který by byl každý pyšný a vděčný, tak znám dva úspěšný příklady,
kde se to jako podařilo předat. A to ještě ten jeden případ byl tak, že ten syn byl na vejšce, když ten táta umřel, protože se uštval. A to nechceš, věc, jako jo. Takže je to nesmírně těžký a vlastně je to vůči těm dětem nefér. Protože prostě z tvýho pohledu, nebo tak já nemluvím o tobě, ale z pohledu toho otce zakladatele je to jako nejlogičtější. Já jsem tady něco vybudoval, to znamená, máme nějakou infrastrukturu, nějaký majetek, nějaký postavení, tvoji kariéru to urychlí, tak to přece dává smysl, že to budeš dělat. To já znám. Já třeba mezi svýma kamarádama, což jsou všechno právníci, biznismeni, lidi prostě manažeři a tak dále, tak já neznám jednoho, který by chtěl, aby jeho děti něco z toho studovali. Protože každý si uvědomuje, jak mimořádná ta situace za těch posledních 30 let byla a jak málo stačilo k tomu, aby si v tomhle uspěl a že to už nikdy nezopakuje. A že dneska ten trh toho biznisu a té advokacie a všech těch věcí je úplně jiný a že na něm v podstatě jako nejde mít inteligentní život. A taky ty děti těch mých kamarádů studují prostě jako úplně jiné věci. Úplně jiné věci. Jo. Čili já ti hrozně rozumím a bylo by to krásný, kdyby se to častěji zdařilo. Jo? A já si myslím, že jeden z důvodů, proč se to nedařilo dřív a tvý generaci se to možná podaří, že ty synové, kterým je dneska těch 19, tak oni ty táty vlastně neznali. Jo, protože když jsi 7 dní v týdnu, 20 hodin někde v pryči, což ta firma potřebuje, tak to dítě, to poslední, co chce, je mít taky takovýhle život. Nechce to. Chce cokoliv jiného, ale hlavně ne tohle. Jo. A pro spoustu mých vrstevníků tenhle vlak už odjel, protože oni už se takhle chovali, nebo my jsme se takhle chovali, bych měl poctivě říct. Jo, čili v očích těch dětí, oni to, že jako jezdíš na hezkou dovolenou a hezky bydlíš, to jako pro nic neznamená, protože nic jiného nepoznali. To říká zase jedna moje kamarádka, že by hrozně ráda posílala ty naše děti na pionýrský tábory do rozvojových zemí, aby jako pochopili, jak ten život funguje a nefunguje. Ale to je hezký bonmot, ale nejde to, jo? Protože OK, tak to tam 14 dní přežije, ale ví, že se pak vrátí domů. Že? Ale je to neřešitelná věc a znovu, a naposledy tady zmíním si dítě, slibuju. Mimořádně inteligentní kluk a teď jsme s jeho třídou byli na víkendu. My tam prostě ty rodiče, ne celá třída, ale třeba polovina z těch rodičů, se furt stýkáme, jezdíme spolu na hory a ty děti samozřejmě taky. A dneska, jak je 18, tak to skoro je tam otravujeme, že oni by skoro jako radši jeli sami. Jo. Že my zase s ty rodiče chceme spolu být, tak jedeme všichni. Jako, jo. A tak tam s nějak klukama mluvím, a, protože Pepa jako neví, co chce dělat v životě. Je ve třeťáku na gymplu a fakt má mlhu prostě. A ty se tam bavíš s těma dětma, oni mají taky mlhu. Akorát některý z nich mají ty rodiče, který jakoby ty děti tvrdě vedou k tomu, že budou dělat něco. Tak prostě jeden kluk je tam super úspěšný architekt a vidím, jak prostě toho syna mučí prostě směrem k té architektuře a tak. Ty jo, nevím, no. No, prostě takže prostě naložit na to dítě, nebo na toho mladého člověka, to není dítě, jo, ale prostě naložit na toho člověka na začátku kariéry to obří břemeno, který ty si popsal, vlastně, tak vlastně co říkáš? Ty vlastně říkáš, já očekávám, že budeš aspoň tak úspěšný jako já. Možná jo, možná ne, ty jo. To ne, já jsem to spíš myslel tak, že třeba když vezmu jako svoje dětství, tak můj otec je taky podnikatel, já k němu hodně vzhlížím celý život. Je to prostě pro mě obrovský vzor. A třeba můj celoživotní sen byl náš nějaký společný biznis. Jo, jako když si toto dítě samo vybere, že prostě k tomu směřuje celý život. Takhle to já myslím. Určitě nejsem, jako je spousta doktorů a právníků, kteří prostě ty děti budeš doktor. Tady já jsem doktor, ty budeš doktor, děda byl doktor. Sebastian. Tak.
Já to samozřejmě myslím tak, že když to dítě tam samo chce směřovat, určitě nemůžeš předurčovat kariéru svému dítěti. Já mám třeba, jak jsem říkal, že znamenu dva úspěšný příklady předání firmy, tak v tom jednom případě je to tak, že ten otec zakladatel má tři děti. Jedno dítě řídí jednu divizi, druhý dítě řídí druhou divizi a to třetí dítě je úplně jako mimo a v podstatě se stará třeba o postižený koně. Jo. Takže jako vlastně by se vlastně neuživilo, kdyby ho neživila ta rodina. Jo. No a oni ho mají strašně rádi, tak jako říkají jasně, tak prostě jako v tom rámci toho našeho majetku je to jako jedno, tak prostě tady ten člověk se stará tady o ty postižený koně. Jo. To je samozřejmě úžasná věc, ale já nevěřím, že když ten otec zakladatel stál nad tou kolíbkou postupně těch třech dětí, že to byl schopný říct, který to dítě bude k tomu a který k čemu. A ani později si myslím, že to jako nepoznáš u těch dětí. I prostě fakt na té střední ještě si furt myslím, OK, tak když někdo pak skončí tímhle způsobem, a já to myslím v pozitivním skončí, jo. Když někdo skončí u takový nějaký profese, že pomáhá psům a zvířatům a tohle, tak to tam asi je vidět, jo. Ale co takovým dítěti řekneš? Řekneš, ne, já tady chci, abys po mně převzal moji IT firmu? Těžký. Já bych to teda neřekl. Já bych tomuhle se odbočil. Nebo trochu. Žádnou IT firmu nedostaneš. Já bych se k tomuhle dostal zase k těm dětským domovům. A to konkrétně tady přečtu dotaz ředitele dětského domovu. Na jedné vánoční akci se seznámil jeden náš chlapec s mužem, který dělá manažera v IONu. Muž mě oslovil, že by chtěl posílat chlapci každý měsíc nějaké peníze, až bude z dětského domovu odcházet, aby mu to pokrylo například náklady na první pronájem. Dlouho jsem pátral na trhu po produkt, na který by nemohli dosáhnout chlapcovi rodiče. Chtěl jsem bezpečné uložení peněz, aby peníze mohl získat jen chlapec, až bude opouštět ústavní výchovu. Nakonec se mi to nepodařilo, protože po konzultaci s několika bankami jsem zjistil, že takový produkt neexistuje. Situaci jsem vyřešil tak, že jsem zřídil spořící účet u banky na mé jméno a chlapec po odchodu dostal našetřené peníze. V průběhu let se několikrát stalo, že chlapec i jeho rodiče se peněz dožadovali. Neustále jsem musel vysvětlovat, na co peníze jsou určené a že mi dát nemohu. Vysvětlení přijali. Manažer si Jonu peníze posílá dál a v současné době podporuje i další dívku. A moje otázka zní, patřil ředitel dětského domovu špatně, nebo opravdu takový produkt neexistuje? Je to hrozný, ale pátral dobře a má můj obří obdiv. To opravdu je fantastický. Tam prostě náš, speciálně u bank, dokonce je to tak, že myslím, že od 15 let můžou ty lidi mít nějaký jako velmi omezený dispozice nad tím majetkem a teprve od 18 let, ano, ale tam pak zase bude problém jako prokazovat, aby na to nemohli ty biologický rodiče a tak. Takže za prvý klobouk dolů před řídou. A za druhý, asi by to šlo vyřešit tak, že by ale to je, jako uznávám, že je strašná práce a náklady a tak, ale možná, kdyby ten dětský domov udělal vlastně jakoby fond kvalifikovaných investorů, ten fond by spravoval ten dětský domov, ale fakticky by to spravovala třeba nějaká banka nebo nějaká nadace, to by určitě našli někoho, kdo by jim to dělal za nula, jako bez problémů. A teprve beneficientem jakoby zisků z toho majetku by mohl být prostě kdokoliv, pak třeba někdo z těch obmyšlených. Jo. Ale je to velká škoda, protože v Anglii a v dalších zemích je tohle docela běžný. Ty svěřenské fondy, který tady tak spopularizoval pan premiér Babiš, tak jsou tam jako využívaný přesně k tomuhle, aby prostě se oddělil majetek od toho jeho beneficienta z nejrůznějších důvodů. Jo. A tady to opravdu nejde, protože kdy ten pan ředitel chtěl právě přes ten svěřenský fond, tak je to několik rozhodnutí soudů, jako drahý právníci a v podstatě ty prachy od toho dárce by vlastně celý sežrala ta technologie. Super, tak takže to udělal nejlíp, jak mohl a fakt velký respekt. Jenom abych to vedl do kontentu, ta obava toho pana ředitele z těch rodičů je naprosto oprávněná. Jasně. Tam byl jeden dotaz, který my jsme tam ani nedali, protože
Za mě někteří ty rodiče těch dětí z dětských domovů si absolutně nezaslouží titul rodiče, protože byl tam třeba dotaz holčičky 14-leté, a co mám udělat, když opustím dětský domov, aby si na mě rodiče nevzali půjčku. Takže prostě tohle je tam fakt zcela běžný. Je to prostě dáno tím, odkud bohužel tady ty děti pochází a proč se právě dostali do toho dětského domovu. Hele, ale já tady jednak nabídnu určitou naději a druhak udělám reklamu té škole, kam chodí ten člověk, co s ním bydlím doma, jak jsem řekl, že už o něm nebudu mluvit. On chodí tady do školy Open Gate, kterou založila a podporuje Kellner Family Foundation. A oni každoročně dávají obrovský stipendia právě dětem z dětských domovů. A jak s Pepou do třídy, tak ve všech těch ostatních třídách je mraky dětí opravdu z dětských domovů jako z mimořádně složitých poměrů. Opravdu mimořádně. A ta Kellner Family jim platí, to je neuvěřitelná částka, to je 400 tisíc ročně, jo, co stojí, protože tam máš prostě v tom všechno, od pobytu na tom intru, prostě skutečně všechno. A ta škola je skvělá. A já bych tady možná to chtěl jako zdůraznit, protože jsme zase už několikrát říkali, že problém spousty lidí je, že jakoby mají pocit, že to hezký v tom životě není pro ně. Jo, a teď je jedno, proč si to myslí. A tohle je fakt pro každýho, kdo projde tím sítem. Oni aktivně hledají takovýhle děti, který intelektuálně mají na to, aby tu školu vystudovali, protože je těžká samozřejmě. Jo. Ale já mám pocit, že na té škole je člověče třeba, já řeknu polovina, tak možná to není polovina, ale jako je tam, jako určitě to není tak, že tam má jedno dítě z děcáku na ozdobu, jo. To teda naprosto ne. Jo, je tam spousta dětí z celé republiky, vlastně to tady kousek od Prahy. Takže tohle každý, kdo se dobře učíte a chtěli byste jako tohle zkusit, tak to strašně doporučuji, protože to je skvělá cesta a jediné, co potřebujete udělat, prostě ty přijímačky a být pracovitý. To určitě. Děkujem za informaci, tady tohle já jsem vůbec netušil, takže určitě se s tím pokusíme dál pracovat. Přibývat. To je dobrá inspirace určitě, no. Jsi na řadě. Já jsem na řadě? Dobře, dobře. Tonda tady spí, jo. Je tady teplo. V podstatě já jsem tady připravený, dotkom bublina, to bylo řečeno. Všechno jsme tady vyřešili. Garantovaný příjem jsme taky dostali. Doba freelancerů, ještě jsem tam měl takovou poznámku. Dneska, že jo, všichni, kolik umíš jazyků, tolikrát si člověkem. Já si myslím, že to taky třeba do 5-10 let úplně pomine, protože dneska budou translátory, že budou úplně jedno, jestli mluvím česky nebo swahilsky. Prostě budeme si rozumět na celém světě naprosto jako bez problému. Tohle teda šlo strašně dopředu za posledních 10 let. No právě, takže já si dneska mám trh práce, jakožto český človíček jako relativně omezený, nebo slovenský človíček, ten dobře ještě může do Česka, my můžeme na Slovensko. Ale v podstatě pro většinu lidí tím to končí, jenom jako úzká skupina se dostane někam do světa. Ale podle mě, jako, jak tohle jako uděláme ten přelom, že fakt jako to nebude rozdíl, člověk nepozná, jestli mluví s člověkem nebo s robotem a ještě v jaké řeči, to bude velmi brzy, si myslím, že to velmi brzy dočkáme, tak pak už je to v podstatě jedno, mě se otevře v podstatě ten trh práce pro toho freelancera, který bude sedět tady na chalupě někde na horách v Beskydech, tak já můžu dělat pro nějakou americkou korporaci. A nikdo to nepozná v podstatě. Jo. A jak moc se tím teďka pokřiví ten trh práce, protože dneska už já to vidím v IT, kdy ITáci v podstatě z domu dělají pro německé firmy a já je nejsem schopný zaplatit jako česká firma. To je absolutně unreal. Takže já dělám s tím, buď je to srdcář, nebo co na mě zbyde, nebo prostě nějakého juniora ze školy chytnu a tím to skončí. Jakmile se něco naučí, tak který jde pryč a německá firma mu dá trojnásobek. Jo. A to je obrovský průšvih. A teďka, jestli ta společnost, jak by se na to měla transformovat, protože fakt to jako přijde, to je otázka času. Jenom. Jenomže ono s tím nic neuděláš a ono tohle bude jako prostě obří výzva, ale na nás v ní nic nezbyde. Protože kdo tenhle obecní budou Indové a tyhle ty lidi, protože jich je prostě strašlivý kvanta a ty náklady té práce mají pořád jako dramaticky nižší.
Já jsem tenhle systém využíval v minulém století, to se ti bezdá nemožný. Já jsem tady řídil kus provozu americké banky Citibank. Vlastně, když jsem do té banky přišel, tak měla služby jenom pro mamutí nadnárodní korporace a Czech Top 100, jako řekněme. Jo. A pak se rozhodli, že tady chtějí udělat i biznis pro normální české firmy a já jsem to dostal na starosti. A oni říkali, hele, peněz můžeš mít kolik chceš, to není problém, ale nemůžeš mít žádný zaměstnance, protože my jako nemáme tabulky už v tom. A já říkám, počkej, ale já jako neumím udělat banku úplně bez lidí. A oni říkají, no tak úplně to bej nemusí, můžeš mít třeba 20 lidí. A říkám, a já potřebuji třeba 300, jako. A říkají, tvůj problém, jako. A udělali jsme to tak, že jsme měli nakonec tady v Praze 150 lidí. Mě to fakt jako zmíň nešlo udělat, protože jsme měli prodejce a tak. Ale celý back office jsme měli v Bangalore, v Indii. A to byl rok 98, prosím tě. Takže žádný, jako to, co máš dneska, ty komunikační možnosti, to jako bylo úplně jinak. Pronajali jsme si satelity, pronajali jsme si optické trasy a v tom Bangalore seděli lidi, kteří třeba vyhodnocovali úvěry. Indové v češtině. A probíhalo to prostě tak, že jsme jim udělali šablony, takže on tu kreditní aplikaci viděl v angličtině a tady pán to vyplňoval v češtině. A ty Indové to tam v roce 98 ty úvěry schvalovali. Jo. Takže tohle, to, co říkáš, to je definitivní, ale nás to mine. Což je dobře, pro tebe je to dobře, protože tobě ty lidi nebudou prchat prostě do toho, toho cyberspaceu, protože pro ty firmy se nevyplatí hajrovat one by one, ale vemou ten trichtýř, prostě nasajou ty Indy a vědí, že jich tam mají prostě milion. Vím, ale tam je to potřeba kompenzovat vlastně tu kvalitu tou kvantitou, že jo? Protože jako mám zkušenosti, taky jsem dělal v IBM, kde se to taky migrovalo do Indie a pak se to zase s velkou pumpou vracelo, protože prostě jako ti zákazníci se na to nezvykli, protože to bylo už jako client support, jednak si na to nezvykli a druhá prostě ta nespolehlivost nebo ta kvalita té práce byla fakt jako mizerná. A to si myslím, že spousta lidí z IT branže potvrdí, že prostě svěřit něco jako Indovi, tak to nedopadne úplně jako dobře. Hele, ale jsou samozřejmě výjimky a jich moc, takže... Jsme tady v budově, kde sídlí jedna slovutná banka, která na redesignu páteřního systému utopila 7 miliard a nerozchodila ho. Hmm. Ten projekt skončil ve zdi a stál 7 miliard. A dělali to pro ně Indové a jako každý projekt, který neřídíš, tak jako nedopadne dobře. No. To je smutný, no. A dobrá zkušenost teda. No, nevím. Jsem rád, že jsem u toho nebyl. Tak jako v tom CVčku nechceš mít. To jako ne, no. To prchat. To je pravda. Dokončené projekty, nedokončené. Jsi s tím něco zeptat, ne? Na tohle téma. No, mně tady na tohle téma přijde takový unreal, že se to v dnešní době děje, když se pořád řeší diskriminace a tady ty témata kolem. Já mám vlastně hodně známých v Dubaji a jsou to právě třeba Filipínci a tady ty asijské národnosti. A přijde mi unreal, že ten pracovní trh tam funguje tak, a určitě to není jenom v Dubaji, ale na nějakou vyšší manažerskou pozici přijde člověk, hlásí se, položí na stůl filipínský plat a dostane třeba desetinásobně nižší plat, než když přijde prostě Brit. No jasně. A je to prostě mimo Velkou Británii, děje se to v Dubaji a přijde mi tady tohle jako v dnešní době úplně unreal, že se to děje, ale bohužel si myslím, že tady toho se nezbavíme nikdy. Děje se to na těch trzích, jako je ta Dubaj. Tam tohle je strašný a co mně přijde ještě strašnější, že každý, kdo byl v Dubaji, tak zná ty zase famózní nákupní móly, prostě, kde máš tu sjezdovku vnitř a můžeš tam jít zaližovat a všechny tyhle ty koniny a ty nejdražší značky světa a tak dále, tak dále, tak dále. A nevím, jestli jste někdo někdy byli, asi je to asi 30 km v poušti, je taky tenhle nákupní svět, ale pro tyhle ty dělníky z těch Filipín a z těch chudých zemí, jo. A té člověče vypadá úplně jinak. To jsou takový poloblešárny, kde se prodává fakt ten největší drek, ale za strašný ceny, za ceny těch nejdražších zboží, co mají v těch náleštěných mólech. A už jsme tady jednou říkali, že spousta jakoby chudých lidí
jsou sami svůj největší nepřítel, protože se prostě neodvažují do toho naleštěného světa, kde stojí ty Ferrari prostě před tím krámem, prostě tak ty lidi tam nevlezou a vůbec to nevědí, že jedou 50 km do té pouště a oni jim tam prodávají fakt sračky, jo. Omlouvám se za tohle slovo, protože ono se to jinak nedá říct. A to mně přijde úplně perverzní. Jako jo. A je to prostě, takhle ten dnešní svět funguje, žijeme v takový divný kaši famózní technologie, nastupujících prostě úplně věcí, které berou dech, a ta společnost je v podstatě pořád někde od feudalismu k nějakému takovému dravému kapitalismu a všechno mezi tím. Jo. A mně se zdá, že prostě jako lidský společenství jsme nepřišli na to, jak výhody těch technologií a těch toho vědeckého pokroku, jak to rozprostřít spravedlivě. Prostě se o to asi ani nesnažíme, bych řekl. Jo, a tady v té Praze to tak nevidíš. Že tady to vypadá tak jako hodně podobně. Ale když jsem se jel podívat tam na ten mall pro ty chudý lidi, tak to jsem teda byl vytřeštěný. A další moje otázka, kterou tady mám, mě by zajímalo, jaké bylo tvoje nejhorší rozhodnutí v životě. Bylo to rozhodnutí jít třeba do čela Union banky? Nebo stalo se ve tvém životě něco daleko horšího? No to jsou dvě různé otázky. Když by ses mě ptal, co mě kdy v životě nejvíc bolelo, tak to je nějaká odpověď. Ale já jakoby v zásadě žádného rozhodnutí nelituju. Proč? To je jak u těch investic, jo. Není nikdo na světě, kdo by měl investice jenom pozitivní. To nejde. Ale důležitý je, abys to neodflák, aby ta investice byla výsledkem správného investičního procesu. A pak nemusí vyjít. To se může stát. A takhle to mám s těma rozhodnutíma. Já jako, byť jsem hodně emotivní člověk a citový člověk a tak, tak věci, o kterých se jakoby rozhoduju, které mají nějakou váhu v mém životě, tak jsou všechny na základě nějaký strukturované úvahy. To není jako tak, že jsem byl na golfu a někdo mi zavolal, by šel dělat šéfa Union banky, a jsem řekl, tak počkej, tady dohraju tuhle jamku a přijedu. Kdybychom o tom točili film, tak bychom takhle mohli dát, ale v reálu to tak nebylo samozřejmě. Jo. Takže já jsem v každém tom kroku tohohle projektu všechny ty rizika chápal a viděl a nemám pocit, že to bylo špatné rozhodnutí. Jestli jsem z toho pak měl problémy, no to je jiná věc. Jestli jsem z toho pak jako nespal, no to je jiná věc. Ale nebylo to tak, že bych se rozhodl špatně. To ne. Já bych teďka měl otázku, jaký máš vlastně pohled všeobecně na youtuberskou, influencerskou scénu všeobecně, protože je strašně moc lidí, co si prostě váží toho svého postavení, chápou tu zodpovědnost, kterou mám. Teďka dám třeba příklad, že youtuber Mr. Beast rozjel obrovský projekt, že za každých 50 korun, co uklidí, mám pocit kilo prostě plastu z oceánu, a už tam vybrali snad něco přes 15 milion dolarů, prostě úplná šílenost. A prostě všeobecně je tady ten typ influencerů, co fakt se snaží ten svůj vliv dávat na pozitivní věci a reálně pomáhat. A potom je tady právě ta druhá skupina, která se snaží jako fakt z toho co nejvíc vytřískat peníze, takže okrást lidi na různých zvláštních kryptoměnách, okrást je na různých fakt tvrdých gamblech a všechny tady tyhle věci. A všeobecně by mě zajímal tvůj pohled na tady tuhle, na tuhle scénu všeobecně. Já jsem jeden z těch lidí, který tu odvahu lidí sednout si v obejváku před telefon nebo foťák a něco tam začít povídat, tak já tuhle odvahu strašně obdivuju a uznávám. Jo. A ono už je to hrozně dlouho, kdy YouTube pronik tady do toho českého kulturního prostředí. Já pamatuju si, že když v těch talk shows na těch normálních televizích byl nějaký člověk, který prostě byl super úspěšný na českém YouTube, tak ho vlastně mimo ten YouTube nikdo neznal. A ty komentátoři na něj měli, nebo moderátoři, jaký fakt polodebilní pindy, z kterých bylo vidět, že vůbec nevědí, jako co se děje, jo? Že jsou prostě zakletý v tom svém světě,
divadlo, televize, reklama a že jak vůbec nevědí, jak vypadá ten reálný svět. A mě od té doby jako se tak trochu pošklebuju tomu světu těch normálních televizí českých a tak. Protože mám pocit, že je tam skvělá produkce, že tě tam hezky napudrujou, ale že ten obsah tam jako je úplný zero. Jako jo. A strašně se mi líbí každý, kdo má nějaký obsah, který si vyrábí sám a za který dá svůj ksicht a svoje jméno a ono to nějak funguje. Že ty lidi nejsou všichni andělé, že to spousta lidí dělá jako jenom pro peníze, nebo, což mě nevadí teda by the way, jo. Že to ty lidi dělají jako pro peníze, nebo že tím vnucují někomu nějaký politický názory, to, tak člověk není blázen, tak si ten kanál prostě podíváš se na jednu ukázku, je ti jasný, co se tam odehrává nebo ne. Ale v principu to považuji za asi jeden z nejlepších a nejpozitivnějších vynálezů. A když před mnoha lety vlastně YouTube se prodávalo, tak jsem na tu valuaci čuměl jako blázen, říkal jsem, já to nechápu. Vždyť je to akorát, když se na to lidi dávají svý home videa, co to k čemu to komu bude. Fakt jsem to nenabral. V tom úplně jako začal, bylo někdy v 90. na začátku, jo. 93, něco takového. Ale dneska to vidím jako třeba na rozdíl od Facebooku, tak ten YouTube je pro mě jako jednoznačně pozitivní fenomén. Jestli je pro mě jednoznačně pozitivní fenomén taky Instagram a TikTok a tyhle další věci, tak to třeba si nejsem úplně jistý, protože tam už těch jakoby toxických jevů vidím o hodně víc, než na tom čistém YouTube. Ale je to prostě famózní nástroj, který umožňuje prostě chudým klukům z Ukrajiny, prostě aby byli světoví. Jo? A jestli to makenou nebo ne, je jedno. A nevadí mi, já se v tom orientu, takže když prostě nějaký celebrity tam chválí nějaký auto, tak já chápu, že to je placená spolupráce. Jo? Trochu mě trápí, že ne každý to chápe, ale v takovém světě zase žijem prostě. Jo. Takže pro mě je to, víš co, je to prostě další rozměr svobody. Prostě před tím, než přišlo tohle, tak si měl svobodu, že si mohl jít s klukama do hospody a když to dobře odargumentoval, moc se nevožrali, tak si přemluvil 3 lidi. Not bad, ale jako po těch 3 letech to jde pomalu, jo. Dneska prostě můžeš přemluvit 3 miliony, když jsi úspěšný a budeš mluvit anglicky, nemůžeš asi mluvit u toho úplně česky, jo. Ale to se vám musím přiznat, to je moje úplná úchylka. Já mám na YouTube, každý máme na YouTube oblíbený nějaký kanály, který sledujem a Petra Máru a prostě tyhle ty věci a tak a to je fajn. Ale já kromě toho sleduju takového azerbajdžánského dědu s babičkou, děda s babičkou, jsou možná mladší než já, ty. Ale vypadají tak, prostě ta bábuška nosí takový ty babičkovský hadry a to. A našel jsem to úplným omylem a prostě tam bydlejí někde in the middle of nowhere, v takový dřevěný, ale nádherně upravený, jo, tom domečku a všude mají kytky a mají kočky a psy a každý ten díl je o tom, že spolu něco vařejí. A ještě tam nepromluvili, už jsem viděl asi 20 dílů, ještě nepromluvili a co je skvělý, že to nemá jako audio, že to nemá hudbu žádnou. Prostě jenom tam stojí kamera s tím mikrákem, takže tam do toho kvákají ty slepice a bučejí krávy a tohle. A já jsem se na to začal dívat, protože mě zajímal nějaký jeden recept, co vařili, nějaký plněný brambory. Od té doby na tom úplně ujíždím, prostě každý den se na to musím podívat. A dneska teprve mě napadlo, protože jsem si říkal, OK, tak ty budou mít 3 views, co jeden ten jejich syn, co to točí zřejmě, a druhý jsem já a nějaký ještě kámoš. Ono to má miliony views. Jako každá ta věc má mezi 3 a 5 milionama views. Protože je to jako já vám to někdy pošlu, ten odkaz, jednou to dám na Instač. Jako to je, na tom vidíš, co všechno je možný. A tam prostě... Prostě paní vaří, dělá zeleninový salát a dívá se na to 5 milionů lidí. No. Jo, tak to je dneska ta influencerská bublina, kdy stačilo, aby jeden dnes vele vyhlášený kuchař takhle posolil maso a dneska má 10 milionů sledujících, nebo další kuchař z Dubaje, tureckého původu, no, tak ten se proslavil... Tomu hoří hosti, ale... Občas.
a nebo druhej, který prostě do kamery se proslavil tím, že do kamery krájí prostě zeleninu a dívá se přitom do kamery, nedívá se na to, jak krájí a rychle krájí. Takže dneska jako to může být virální maličkost, co ty lidi vystřelí do stratosféry. V Koreji, že jo, když se učí student a 3, 4, 5, 10 hodin se učí a nic se tam neděje, jenom se učí a lidi na to hledí. A není to skvělý. Neuvěřitelné. Ale já si myslím, že je skvělý, že i mimo všeobecně tu zábavnou scénu, tak je i super, že to může být nápomocný, že vlastně jako tehdy potřeboval zvědět, jak jako něco udělat, že... Tak jdeš dneska na YouTube. No, přesně, prostě první, přesně. Když potřebuješ něco, tak... Potřebuješ něco a najdeš to. A je nejhorší, že to tam najdeš. Vždycky. Jo, že prostě to tam je... A potom je nejhorší, že v komentářích vidíš všechny lidi, co mají úplně stejný problém jako ty, no, právě. A já si myslím, že v tomhle je strašně jako pěkný, že to vidím i u nás, že strašně moc lidí si říká, no, jako, že to je stejné jak s těma investicema, že si myslí, že zaspali tu bublinu a že už dneska jako nemají šanci něčím prorazit, ale přitom je to podle mě úplně nesmysl, protože no, tady je pořád takových neprozkoumaných různýho obsahu, který ještě u nás nikdo netvořil a podle mě je strašná škoda, že kolikrát vidím lidi, co fakt mají na to potenciál a mohli by to dělat, tak se na to brzo vykašlou, protože hnedka nevidí ty výsledky, a s tím, že to je samozřejmě jako pokus a omyl, ale... Přijde mi to jako hrozná škoda a přitom je tady prostě tolik obsahu, co ještě nikdo nedělal a tolik místa na rozvoj. Hele, druhý kanál, na kterým ujíždím, díval jsem se, Jeep udělal vlastně Wranglera, toho největšího, jako plug-in hybrid. Má to dojezd asi 35 km na tu elektriku, ale je to hrozně zajímavý první krok u auta, který bys vlastně nečekal, a oni má to... nějaký čtyřválec turbo a s tím motůrkem to má dohromady třeba 400 koní, takže to vlastně jako nejsilnější Jeep, jo. Tak jsem si to auto hledal, by mě to zajímalo a blablabla. A našel jsem, jak jsem hledal to auto, tak jsem našel test od holky, Američanka, veteránka amerického leteckého námořního letectva. Mm-hmm. Tak na to takhle vytrsle čumy. Ta jako vypadá jako Miss Universe, ta holka. Jo. Takže se na to nemůžu dívat, když je doma manželka, protože myslí, že se na to dívám kvůli té holce. Jo. A ona, jak prostě tam opravovala někde celý život ty letadla a tohle, tak já, tenhle díl, co já viděl první, jako jak se na to přijde, byl úplný accident, prostě tam popisovala, že to auto je jaký ne. Ale pak většinou tam na těch autech pracuje, třeba tam má nějaký pick-up, který je na rámový konstrukci a má špatný ten rám, tak ona celý to auto přendává na nový rám a teď to tam krok po kroku dělá a vypadá u toho prostě opravdu jako Miss Universe. Jo. Já bych se tě ještě chtěl zeptat, sleduješ třeba i mimo YouTube streamovací scénu, jako čistě streamery? Ne. Že podle mě je to hrozně zajímavý v tom, že celou dobu v televizi, ve filmech i na tom YouTube je to, že víceméně třeba 30 minut točíš a potom jdou další hodiny do marketingu, další hodiny do postprodukce a tak podobně. Ale že streamování je vlastně poprvé jako jediný, kde prostě vteřina vytvořeného obsahu je vteřina konzumovaného obsahu. Tak. A v tom mi to přijde jako takový strašně zajímavý, že místo toho, aby tady za hodiny točený vzniklo jedno 8-minutový video, tak tam prostě za 8 hodin streamování je fakt 8 hodin streamovaný obsahu. A přijde mi to v tomhle strašně zajímavý. A jestli v tom třeba taky vidíš nějakou budoucnost, že by se to mohlo dostat ještě někam dál. Vidím v tom budoucnost zítra, protože budu s jedním klukem z Instagramu zítra streamovat. takže jako jo. Ale tam je pro mě ten problém opačný, že mě hrozně na tom YouTube baví to, že je to instantní pro mě. Že já žiju jako hrozně nepravidelně, jo. Já někdy pracuji ve 4 ráno, třeba od 4 do 8 ráno pracuji, pak si jdu lehnout. Jo. A mě prostě baví, že si na tom YouTube nacvakám to, co potřebuji vidět, když já to potřebuji vidět. Mm-hmm. A já nejsem synchronizovaný s tím ostatním světem moc. Jo? Takže to je, jako live stream je pro mě problém. Jo? Klidně se rád podívám na úvod některých lidí na stream ze záznamu. Prostě teď mě třeba hrozně bavilo, jeden jako docela baví architektura, urbanismus a tyhle ty věci. A jeden kluk vysvětloval vlastně vznik jižního města, mm-hmm. a bylo to tak, že prostě si fakt šli a do toho telefonu říkali, tady měla být tato čistička, teď je tady jiná čistička a tady ty okna měly být takové. Tak to, na to je to úplně geniální. A já akorát, když to bylo live, tak jsem jako dělal něco jiného. Jako. Takže souhlasím s tím, že pro spoustu obsahu je to dobrý, ale třeba co mě úplně ničí,
taky mě zajímají lodě a tam ty některý ty lidi, co dělají videa o těch lodích, zdo většinou starší lidi, zase teda mladší než já, ale jako, že jim není 19 a je to strašný. Prostě oni jako tam teď prostě hodně s tím, aby s tím co nejvíc hejbali jako, takže prostě pokud možností lodi nevidíš jako vůbec nic, a jenom vidíš buď frajera v zrcadle, jak to je prostě fakt strašný. Takže jenom chci říct, že jako ten stream není jako jednodušší formát v tomhle to smyslu. Definitivně, to je jednodušší ne. Produkčně, ale musí to ty lidi taky umět, aby z toho nebyly tyhle koniny, co dělají tyhle mý boomři. No. To definitivně, já bych kolikrát řekl, že to může být dost těžší, jak vytvořit zpracovaný video, přesně. Protože ten člověk tam musí každý den, kolikrát každý den, sednout prostě na těch x hodin tak. A ty lidi prostě bavit každou vteřinu. A tak. V tom ohledu je to podle mě dost náročnější. Mm. Tak jo, můžeme klidně přijít na Fildu. Fildo, jeď. My jsme trošku zabrousili do nějakých lidských hodnot dřív. A pro každého člověka jsou ty hodnoty různé a pro některé lidi jsou dosti pomíjivé z mého pohledu. A já jsem v nějakém podcastu zase slyšel, kde ty si popisoval nějakou svoji image 20 let zpátky, kdy si říkal, že si jezdil ve Ferrari, měl si bundu s Mickey Mousem. Tu pořád mám. A říkal si, že si nejlepší bankéř v zemi. Což pro někoho by mohla být ta pomývá hodnota toho vrcholu v té dnešní konzumní společnosti. Ale pak si dodal o pár minut později, že na vrcholu se cítíš právě dnes. Proč tomu tak je? Proč? Kde máš tu hodnotu? Svoboda. Jo, prostě každý ten korporátní job, pokud nejseš Elon Musk, který ho teda nesvazuje nic, ale jinak i ty ostatní lidi jsou pořád svázaný nějakou odpovědností. Odpovědností za tu organizaci, nějakou odpovědností za svoje kolegy a tak dále. To já cítím samozřejmě taky, jo. Ale investiční projekty, anebo takhle pracovně investiční projekty si fakt pečlivě vybírám tak, aby ta moje osobnost do toho zapadala. Takže prostě někomu se jevím jako blázen, to nechci komentovat, ale asi bych si nezaložil pohřební firmu, protože by to těm lidem jako nesedělo k té mý osobnosti. Jo? Stejně tak bych si nezaložil advokátní kancelář s nějakým kámošem právníkem, protože prostě já nejsem ten takovej ten konzervativní pán v tom obleku s tím tlustým plnícím perem a tak. To jako nikdy jsem se takhle nechoval ani jako v těch vrcholných rolích v těch bankách. Jo. Takže mě přitahují ty technologické odvětví, kde ty lidi chodí v teniskách všichni a ve svetrech a je to vlastně každému jedno. A dokonce i kdybych šel pracovat pro tu IBM, tak by zrovna tohle asi přežili. Jako jo. Takže já si myslím, že ta ultimátní hodnota pro mě třeba je prostě svoboda. A to jak svoboda finanční, tak zejména tahle svoboda té odpovědnosti. Jo, že prostě cítím samozřejmě odpovědnost, ale snažím se tu svoji osobnost vyladit s mandátem té firmy. Prostě, jo. Takže možná zainvestuji do nějakého taterského salonu, protože tam bych taky mohl fungovat. Jako. Dobře, teďka se zkusím zeptat, byla by taková, nebo je povinná otázka asi se zeptat na elektromobilitu. My jsme se o tom teďka chviličku bavili, nebo před chvilkou. Co si myslíš, že má budoucnost? Má budoucnost opravdu elektromobilita taková, jaká je nám dneska jako předkládána? Evidentně zatím vítězí ten bateriový čistě pohon nebo vodík. Nebo kde vidíš teďka to, kde bys třeba chtěl ty investovat, kde vidíš příležitost, ano, tohle bude za 10 let nějaký hype, nějaká špička, tam bych chtěl mít svoje peníze. Jaká technologie by to byla? No, já si myslím, že o tom už je rozhodnuto, jo? Že jsou to skutečně bateriový elektrický auta a já do nich investuji, nejenom do Tesly, ale i do NIO a do toho Rivianu jsem neinvestoval jenom proto, byť jsem na sítích přesně psal, že ta emise bude přeupsaná, že to bude strašně strmě nahoru a přesně to se stalo. Tak mě vlastně tyhle krátkodobé investice, to už jsem tady vysvětloval, vlastně nezajímají. Mě zajímá, kde bude Rivian za 20 let a to se dneska nedá říct. Protože to, co říkal před lety právě ten Elon Musk, že prototyp je snadný, ale výroba je peklo, tak ten Rivian dneska vyrábí jednotky aut denně, jako opravdu třeba jedno auto za den smontujou. Jo. A
k tomu valuace, která je větší než několik tradičních automobilek dohromady, mě jako nesedí. A v klidu si počkám rok, dva, až budou vyrábět těch 150 tisíc aut. NIO jsem koupil v okamžiku, kdy skutečně měli za sebou 150 tisíc aut vyrobených a kdy bylo jako zřejmé, že jsou toho schopní, že se nemůže stát, že prostě se to rozpadne, nebo že jako ten Elon, jak tam tenkrát bydlel v té továrně a spal na zemi, tak to si myslím, že jako nechceš do takové věci investovat. Jo. Takže určitě to bude elektromobilita. Proč? No, protože ta elektrika je všude. Jo. Prostě strašně snadno se to řeší. Prostě vyřešíme zdroje, vyřešíme tu bilanci toho systému a ty auta jako jdou napájet všude. Jo. Dneska jsem dával na Twitter, že v Oslu mají osazený dvě zatím pokusně parkovací místa indukčním dobíjením. Je potřeba dovybavit ty auta protikusem. Není to tak, že tam přijedeš dneska s Teslou a doběž. Samozřejmě, že ne. Musíš tu druhou desku prostě dovybavit tímto auto. Oni to tam testují na tom Jaguaru, což se vlastně nevyrábí, což bylo auto roku elektrické a vůbec to nikdo nechtěl, což Vávra říkal, že tak dopadne. Takže oni to tam testují na tom Jaguaru a fakt jako přijedeš s docela vysokou měrou přesnosti, musíš přijet nad to. A lidi se mnou dneska na Twitteru hádají, protože já jsem tam napsal, že ty ztráty při tom nabíjení jsou stejné jako při nabíjení kabelem. To je, jsou, ale velmi nízký, protože zase ne každý ví, že i tím kabelem prostě tam dochází ke ztrátám. Jo. A tohle to je prostě přesně ta future, protože prostě pokud budeš mít policejní auto, taxíka nebo cokoliv, co stojí někde na ulici a v tu vteřinu, co prostě přijmeš objednávku, tak ani nemusíš jít nic někam odpojovat a prostě odjedeš a popojede další. To už jako je tak seamless, že není fakt o čem. Jo. A lidi, kteří v těch autech nejezdějí, tak všichni řeší dojezd, tak já vždycky marně pátrám, kdy jsem za život v benzínovém autě řešil dojezd. Nikdy, protože jako já nejsem kurýr, já nejezdím 100 km denně a to teda dojedeš i na elektrokole. Jako, takže prostě mě spousta těch obav připadá jako nepraktických. Fakt je ten, že ty dobrý elektroauta dojedou 400 km dneska a za 15 minut se ti dobijou na dalších 300 km. A až budete tak starý, jako jsem já, tak budete potřebovat zastavit každý dvě hodiny stejně. No. Takže já dneska s tou Teslou jezdím po celé Evropě. Máme vlastně ve firmě dvě, máme to jako hlavní pracovní auta. A nestalo se mi, že by mě ta Tesla omezila. Ale to platí fakt na tu Teslu. Ty u těch ostatních elektromobilů, ne ten elektromobil, ten je třeba často podobně dobrý, ale ta síť dobíječek nikoho jiného není tak dobrá jako ty Tesly. Za prvý, nikdo jiný to nemá integrovaný do toho auta tak jako ta Tesla, kde si nacvakáš zkrátka, ani si nenacvakáš. Sedneš do auta s mobilem, ono si to stáhne tvůj kalendář a ví, kam jedem. Jo, takže prostě tam si nacvaká, kudy tam jedem a jaká je tam hustota dopravy. Kolik minut budeme kde stát na jaký nabíječce a když tam jede, tak vidí, kolik těch nabíjecích stojanů je obsazených a kolik je volných a tuhle integraci prostě nemá nikdo jiný a za mě ji nedokážou, protože prostě ty tomu rozumíš odborně a víš, když to představuješ, kdo všechno by s kým musel sbírat jaký data a sdílet jaký data, přes kolik firem, přes kolik platform, no go. Jo? Kdežto ta Tesla tím, že má za ně vlastní celou tu vertikálu, tak je to opravdu prostě jednoduchý. Jo. Takže, říkaj. Jenom mě napadlo teďka, když to srovnám zase s vývojem procesorů, harddisků, že jo. Dávno byly v laboratořích harddisky v době, kdy se prodával 100 megabajtový harddisk za 10 tisíc, tak v laboratořích už byly určitě gigabajtový. Akorát samozřejmě potřebovali na tom vydělat, ten vývoj se musel zaplatit, takže postupně to servirovali 100, pak bylo 200, 500 giga, slavnostně dneska máme terabajty, že jo, desítky terabajtů. Myslíš si, že to je takhle i s těma baterkama, že dneska už jako, protože slyšíme každý rok minimálně 10 zpráv, revoluční výzkum, baterie, desetinásobně kapacita nebo minimálně pětinásobně kapacita za třetinu dobíjecího času a furt nic, jako každý rok maximálně 5-10% se to zlepší ten dojezd, u Tesly je to vidět. Myslíš si, že tohle jako je záměrně tak, aby opravdu ten trh jakoby saturovali, aby na tom vydělali ten vývoj, no to není už jenom o vývoji, to je samozřejmě i budoucí vývoj,
jestli takhle je to dávkovaný pozvolna záměrně, nebo opravdu fakt jako ta technologie zatím je tak v plenkách, nebo není tak rozvinutá a opravdu je to na krev teďka, to, co je, tak máme k dispozici. To je dobrá otázka, já není úplně neznám, ale jenom to, co vidím zvenku, tak řekl bych, že tady není problém jakoby ten intelektuální nebo ten vědecký, ale ten výrobní, protože ta baterka vzniká tak, že vemeš několik, 3, 4 nebo 5 ultratenkých a ultra přesně nadávkovaných vrstev různých materiálů, který nějakým způsobem propojuješ, ale musíš to chrlit. To jako není, že na to máš moc času, jo. To prostě, takže ta výroba je mega náročná, mega přesná. Vlastně jsou to různé pasty, jakoby, které obsahují jednotlivé ty komponenty. Teď ta pasta zase musí být úplně přesně, pořád homogenní. Prostě. A pak, aby prostě každý ten jednotlivý článek vydržel stejně jako těch 1000 ostatních a tak. Takže já si myslím, že ten, kdo především to know-how nevlastní, jsou výrobci aut mimo Teslu. Tohle je prostě poprvé v dějinách automobilismu, kdy tu klíčovou kompetenci nemá automobilka a to je jako game changer. Proto já tak tvrdě a masivně sázím proti nim, protože moje dlouhé pozice v elektroautomobilkách jsou vlastně sázkama proti Volkswagenu, proti Mercedesu, proti Fordu. Hmm. Protože nikomu nedochází to, na co ty se správně ptáš, že to je poprvé, co oni tu klíčovou kompetenci nemají. Hmm. Že to všichni kupujou od 4 firm na světě, který když se rozhodnou, že ta baterka je taková, tak je taková a nazdar. A je úplně jedno, proč je taková. Prostě není jiná. Takže žiješ prostě, a teď ještě si to představme, politicky a geopoliticky. Posledních 30 let Čína byla odbytiště a my, chytrý Evropani, jsme dělali jednosměrný technologický transfer. To znamená, postavili jsme tam montovnu, postavili jsme tam prostě dealerskou síť, ale R&D jsme si nechali v Evropě. Takže tam jsme odváželi ten intelektuální vklad a tam jsme ho na místě montovali a prodávali. A to se změnilo. My jsme to tak strašně popletli, tu autobranži, že 80% gigafactories na baterky dneska na světě je v Číně. Jenom Velká Británie bude potřebovat 6 těch gigafactories aby, na baterky, aby byli schopni podpořit ten svůj plán elektrické tranzice do roku 2040, přičemž oni ho chtějí rychleji, ale nebudou schopni, protože to nebude z čeho poskládat. Mm-hmm. Jo? Jsou obětí toho, že prostě tu hlavní komponentu nemáme. Mají Číňani a mají Tesla. A postupně se tyhle kapacity budujou. Takže třeba v Česku se bavíme o tom, že by v areálu odstavený tepelný elektrárny, uhelný elektrárny Prunéřov 1, že by tam vznikla gigafactory. Nikde jinde to v Česku nemůže být, že nikde jinde není nějaký site. Ale zaplať pamu, máme obrovskou kliku, že ten Prunéřov fakt odstavený a tam to postavit jde. Ta investice je 52 miliard do jedné poblbané továrny na baterky. 52 miliard. 16 miliard by musela dát Česká republika, zbytek zaplatí ten Volkswagen, který to ale sám neumí. Hmm. Že Volkswagen do dneška nevyrábí svoje baterky do těch aut, ale kupuje zase od technologických partnerů. Jo. Takže když se stane zázrak a všechno tohle vyjde a ta gigafactory vznikne, tak bude vyrábět batery packy pro 600 tisíc aut ročně. No ale my víme, že Boleslav staví přes 1 000 000 aut ročně. Hmm. Takže víme, že buď teda snížíme drasticky výrobu, což tak dopadne, a budeme tady dál vyrábět ty spalovací auta právě do té Indie a prostě někam, kde je to tolik netrápí. Ale to technologický know-how, to hlavní, co na tom elektrickém autě je cool, nám uteklo. A když myslím nám, tak říkám Evropě. Ta Amerika nemí tu Teslu, tak dopadla úplně stejně, ale naštěstí v tomhle prostě zachytli ten trend. A nikdo dneska nedomýšlí to, že to, co se stane, bude, že je jenom na libovůli toho Číňana, jestli nám ty články sem dodá nebo dodá. A podívejte se, co nám dělají s čipama. To je jako není sranda. Jo. Takže my tady, jak to řešili ty automobilky, no vyráběli tady auta, prostě, které nebyly kompletní, stály rok na letištích,
koupíš si novýho Mercedes za 2 miliony, on má zrezlý brzdový kotouče, protože je vyrobený rok a někde stál rok na letiště a čekal na 3 šváby. Jo. Tak tohle to je jasný, že ten evropský průmysl nemůže přežít dlouhodobě. Protože takhle to nejde dělat, protože ty automobilky evropský na tom projíždějí kalhoty. Jo. Takže já jsem z toho jako nesmírně znepokojený na úrovni obyvatel Evropy a nesmírně mě irituje, když slyším prostě ty hlášky těch politiků, který říkají, že si z toho New Green Dealu vememe nějakou jako omluvenku a že prostě to tam ještě někomu vysvětlíme, tak to mně přijde jako, že mluví Marťani. Jo. A nesmírně mě trápí, že tuhle tu technologickou klíčovou bitvu jsme prohráli. Jo. A teď jde jenom o to, aby jsme prostě tohle už je jenom paliativní péče. Jo. Prostě my už se teď jenom budeme snažit neumřít příliš bolestně. To je jako fakt jako katastrofa, co se tady stalo. A já jako individuální investor, mě to je fuk. Já prostě vím, který ty akcie si mám koupit a který bych měl shortovat. Jo. Ale je mi nesmírně líto těch lidí, který třeba se jdou vyučit prostě něčím kolem těch aut v představě, že přece ten Volkswagen tý Boleslavy to tam bude přece navždy. Tak možná na můj vlak, ale doufujeme, že teda se poučíme, ještě není úplně pozdě a teďka třeba nedostatek těch čipů, myslím si, že každý mu ukázal, že je potřeba to mít jako taky něco doma, že jo? Jenže fabrika na čipy je fixní investice 10 miliard dolarů. Takže musí někdo vytáhnout z kapsy, když nemluvím o tom know-how, jo? Že musíš dozvědět, co jako děláš. Jo? Ale někdo musí vytáhnout z kapsy 10 miliard dolarů. A tady jsme před chvílí říkali, že Gigafactory je 52 miliard korun, teda, jo? Tak to je řekněme 2 miliardy dolarů. Tak jako, sorry, jo? Ono to je dost drahý, všechny tyhle srandy. Postavit McDonald je legrace. Já vím, ale postavit tyhle technologický monstra, to jako fakt není. Otázka, kolik stojí pak zánik vlastně autoprůmyslu v Evropě, že? To by bylo asi násobně víc. Stojí strašně, jenže ty nemáš to cash flow, protože to je děkuju za tuhle tu poznámku. Všichni lidi, kteří si kupují drahý spalovací auta poslední 2, 3, 4 roky, tak úplně jsou ve smrti z toho, jak jsou ty auta hrozně nekvalitní. Prostě 10 let starý Mercedes byl kvalitnější než 2 roky starý. Proč? No, protože ty firmy strašně šetří. Protože oni jsou za prvý platějí obrovský pokuty za flotilové emise, za druhý musí veškerý prachy dát do výzkumu, vývoje a investic těch elektroaut. A to, co investovali posledních 100 let, převodovky, diferenciály, vejfuky, tlumiče, filtry pevných částic pro benzínový auta, což mají dneska všechny nový benzínový auto, mají filtry pevných částic, tak všechno tohle můžou odepsat a zahodit. To nemá žádnou hodnotu, to už nikdo nikdy nebude potřebovat. A já vím, že to je spravedlivý, že si za to můžou sami, že 10 let tady švejkujou elektrický auta a BMW nám vodíkový auta ukazuje 20 let. 20 let tady jezdí se sedmičkama prostě a říkají, to je ta budoucnost, uličníci, připravte se. A do dneška v Česku nemáš jednu veřejnou plničku na vodík. Tak jako sorry, ty automobilky si za to samozřejmě můžou sami, jenže blbý je, že do té bažiny táhnou všechny nás. Protože speciálně ten český Autoland, prostě ten, když vypneme, tak to už fakt nevím, co budeme dělat. Mě by zajímalo, když jsme se předtím ještě bavili všeobecně o té finanční gramotnosti, že vlastně jak strašně moc lidí si myslí, že se jich to netýká tak podobně. Je podle tebe nějaký způsob, ve kterým by se tohle mohlo učit už i na školách? A nemyslím tečka... Jasně. Nemyslím tečka to, jak se to dělá tečka, ale vlastně, když jsme si to tady počítali, že z jedné tisícovky můžeme udělat klidně 1,3 milionů, tak to je třeba něco, co jsem ve škole nikdy neslyšel a dokážu si představit, že... Protože to neví pan učitel. Přesně, a to je podle mě ten problém, že kdyby dokážu si představit, že slyšet tohle někde už dávno třeba v 15 letech, tak to dělám hnedka, kdybych to někoho jasně, slyšel. Samozřejmě. Dvě věci, jo. To jako na tom nejsme takhle blbě sami. Ono i v těch rozvinutých zemích to není drasticky jiný, jenže je tam jako o hodně víc rodin, kde to ty děti slyšejí doma. A u nás jich je pořád málo. Mm-hmm. Takže ty školy jsou mizerný všude v Evropě i ve Spojených státech. A existuje globální fantastická vzdělávací nadace, která se jmenuje Junior Achievement. Je do České republiky přived Tomáš Baťa a já jsem tomu 5 let dělal předsedu výkonné rady
a je to fantastická věc. Jo? Prostě přesně to, o čem se tady bavíme, tak ten Junior Achievement dodává do škol od základek. Dokonce i pro školky jsme měli projekty. Čili od školek po střední školy dodává předměty. Prostě předmět, který si ta škola dá do výuky, dostane na to kompletní veškerý podklady a vy ten Junior Achievement vyškolí ty učitele tak, aby, který to neznali, tak potom to znají. A člověk by řekl, že prostě přijdeš za ředitelem té školy a řekneš, my vám tady tohle dodáme na klíč. Nic vás to nebude stát, dodáme vám to na klíč. On to v podstatě nikdo nechce. Protože ty ředitelé to jako nechtějí, aby se tohle na těch školách učilo. Protože oni se necítějí jistý v tom. Oni tam chtějí učit ten děják a matiku a fyziku, protože to jako chápou, co to je. A s tímhletím jsme měli jako obrovský problémy. Obrovský problémy znamená, že když jsem odsaď odcházel, tak jsme každý rok tomu vystavili 20 000 dětí ročně, což byla jako strašná síla. Jo. A já jsem tady dneska už chválil jednou ten Open Gate, tu školu těch Kellnerových. Tak já, když jsem dělal ten Junior Achievement, tak oni spustili ten Open Gate projekt. A já jsem je za to hrozně neměl rád, protože ten projekt stál něco kolem miliardy, co dělali ty Kellnerovi. A my jsme měli roční budget 5 milionů. A já za těch 5 milionů vlastně jako nachytřil 20 000 dětí ročně. A zdá se mi to strašný nepoměr. Prostě tady vyhozená miliarda na nějaký prestižní gimpl pro pár prostě rodin a my tady za 5 milionů jsme schopni spáchat tolikle dobra. Jo. Takže blbý na tom je, že prostě se to od té doby nějak dramaticky jako nezměnilo. Já už Junior Achievement jako nespolupracuju, ale furt je sleduju. A docela často se mi stane, když o tom takhle někde mluvím, tak někdo řekne, jo, to je skvělý, já jsem absolvoval jejich program ten a ten a měli jsme studentské firmy a vlastně všechno, co mimo podnikání, jak jsem se naučil tam, že celý trouble je, že ten zásah je omezený na ty osvícený ředitele těch škol, který tam takovouhle ideologickou diverzi jako připustějí. Jo, a já se jim nedivím, protože v dobách, kdy tady prostě byl ministr školství za ČSSD a třeba ty lidi se i báli, jestli jako prostě za to pak někdo nebude popotahovat, jestli je to dobře, jestli to podnikání vlastně může do těch škol dávat a je to nějaký americký moc a tohle. Takže já si myslím, že kdyby nový ministerstvo financí, nový ministerstvo školství pod vedením pana ministra Gazdíka, doufejme, se chtělo nad tímhle zamyslet, tak je to nejlepší, co může udělat, prostě finanční kompetenci dát navždy, jednou provždy do oficiálních vzdělávacích programů nebo postaru školních osnov. Jo. A dokud se tohle nestane, tak tu propast mezi těma dětma, který tohle dostanou v rodině, a těma, co to nedostanou, tak budeme jenom zvětšovat. Protože ten svět tak je furt rychlejší a rychlejší a rychlejší. Tvrdší, tvrdší a tvrdší a pořád odměňuje víc a víc ty bohatý. Tak prostě každý tenhle ten chybný krok toho státu se strašně násobí. Takže prostě my pak generujeme, to není, že se o tom bavíme my tady inovativně. Jo. A když se o tom budeš bavit s absolventama VŠE, tak to nebudou vědět. A to už jako je fakt napováženo. Mě zajímá, Radované, ty jsi říkal, že jsi se jednou dostal v životě do takové situace, kdy jsi dlužil čtvrt miliardy a měl si 0 korun. Mě zajímá, jak se ti podařilo to otočit. Je to dobrý proč o tom mluvím, jo? Nemluvím o tom, aby lidi ze mě měli legraci, ale aby lidi pochopili, že i jako bezvýchodná situace, když ji řešíš správně, tak je řešitelná. Tak jako první věc, co musíš udělat a co musí udělat každý člověk, který dluží, je, že ty dluhy jako posčítáš opravdu pravdivě všechny a dáš to na stůl. Tak dojdeš k tomu, jestli dlužíš 200 tisíc nebo 250 milionů a ono je to vlastně jedno. No, prostě, takže musíš dosmíkat to číslo a s každým z těch věřitelů uzavřeš dohodu. Či pokud bys měl, máš nulu a máš zaplatit 250 milionů, tak jako zřejmý, že to nejde. Jako, chybí mi 250 milionů. Takže odhadneš, co jsi skutečně schopnej nějakým způsobem v nějaký době splatit a pokusíš se to těm lidem nabídnout a to slovo pokusíš se jako zdůrazňuji, protože vždycky jim nabízíš
opticky strašně málo. Protože pokud jako seš v takovýhle situaci, tak je dost nepravděpodobný, že bys mohl mít třeba 80% té částky. To tak nebejvá. No. Takže v mém případě jsem měl nulu, ale uměl jsem si představit, že během roku vydělám 25 milionů. Já vím, že to zase tady těm lidem bude znít jako sci-fi. Tak ať si to každý dá do těch svých částek, tak dlužím 200 tisíc a představím si, že za rok jsem schopný vydělat 25 tisíc, což asi lidi jsou. Jo? A tuhle tu dohodu musíš písemně se všema uzavřít. Když to neuzavřou ty lidi se všema, tak nemají dohodu. A je úplně zbytečný se pokoušet nějak dohodnout s jedním a s druhým ne, kromě toho, že je to často trestný čin, tak to nebude fungovat. Prostě musí všechny karty na stůl a říct těm lidem, aby jeden o druhém věděl, říct, ale Filipe, sorry, ale když to zbouráš, tak prostě nedostane ty brachy ani Roman, ani ty, ani nikdo, že já mám tolikle a to vám rozdělím spravedlivě. Takže já jsem udělal přesně tohle, řekl jsem těm lidem na rovinu a oni to viděli, že to sledování, to moje podnikání viděli, že mi dodávali věci a tohle, tak viděli, jak na tom jsme. A věděli, že když jim říkám, že těch 25 milionů jim jdu dát ze svýho, takže to fakt takhle je. Takže jsme prostě udělali tuhle dohodu a já jsem za ten rok ty 25 milionů vydělal. Ale to není podstatný. Vraťme to do čísel, které se těm lidem reálně dějou. Prostě uzavřít dohodu a všechny síly napnout k tomu, abys v nějakým daným časovým rámci ty peníze splatil. Mně se to podařilo a díky tomu jsem se mohl do toho podnikání vrátit. Takže já dneska tý bance, s kterou jsme tyhle ty obchody udělali, tak tam všichni říkají, jo, Vávra zbankrotoval, všechno nám zaplatil, je to v pohodě. Jako. Takže prostě je hrozně důležitý, je to teda hrozný, jo? Já všem těm lidem, kteří jsou v těch dluhách, jsem asi jeden z mála, kdo jim fakt rozumí. Jo? A je to opravdu prostě bezvýchodná situace a vůbec se nedivím těm lidem, že mají prostě myšlenky na sebevraždu a všechny tyhle věci, které nám, co tady sedíme v teple a v pohodě, připadá jako ježiš, nemožný, protože by ses něco dělal, jako tím to nevyřešíš přece. Jo? A jo, ono se ti v té situaci, jak máš ten mozek zmučený, tak se ti zdá, že to tím vyřešíš. Jo? Takže to nedělejte pochopitelně nikdo, ale je to nesmírně těžký, ale nesmírně lehký zároveň. Slíknout se do naha, říct, takhle to je, zahodit ty hrdosti, zahodit prostě ty ostychy, hlavně to říct doma. Jo. Znám spoustu prostě zase případů, že ty lidi, speciálně ty chlapy, jsou v nějakých fakt velkých trablech, ale manželka jede na dovolenou do Dubaje, protože já to nemůžu říct. Jo. Tak to nic ty věřitele tak nenasere jako tohle samozřejmě. Jo. Takže prostě musíte to přiznat se doma, říct, že nejste takový King Kong, jak to prostě ty 3 roky vypadalo a že všechny ty auta jsou na leasing a že všechno tamhle to prostě musíme vrátit, že to není naše. Ale ty lidi, co tohle dokážou, jako jsem to dokázal já, tak dostanou novou šanci na nový začátek a ono vlastně, jsem zase u toho, co chceš předat tím dětem, jo. No prostě nepotřebuješ nic jiného, než prostě tu novou šanci, protože když to už jednou dokázal, to dokážeš podřít, taky budeš si dát větší pozor třeba, jo. Takže fakt všem hrozně radím, nedělejte takový ty debilní nápady, nepřebírání pošty, schovávání se, vyhejbání se. Jednou mi říkal kluk, s kterým jsem se bavil o tomhle tématu, že jeho kámoš si myslel, že když přestřihne kreditku, takže přestane platit ten dluh z té kreditky. Jo. Tak prosím vás, nepřestane. Jako, takže fakt jako přiznejte ty dluhy, to je ta první věc. Přiznejte manželce, dětem, mámě, tátovi, celý rodině. Všichni to musí vědět, jak na tom jste, protože to je důležitý. Udělejte dohodu s těma věřitelema, řekněte jim, hele, víc než 10% ze mě nevymáčknete, kdybych se přeskočil, protože já to prostě jako nejsem schopnej. Uzavřete to písemně, uzavřete to u právníka, pak tu dohodu splňte a dostanete se z toho. Myslíš si, že tě tady tato zkušenost jako posílala, transformovala, že od té doby jsi jako jiný Radovan, než jsi byl předtím? No, určitě jsem jiný, ale neřekl bych tomu posílila. Jo. Prostě samozřejmě, už jsem to někde říkal, ale já jsem do té doby jakoby možnost selhání vůbec neměl na organigramu.
Já jsem si prostě myslel, že všechno, na co sáhnu, jak se změní ve zlato a že všechno, co jako já si usmyslím, tak ten svět udělá. Jo. Větší pokora, ne? Teď a já toho novýho Vávru jako nemám radši. Jo. Já jako musím říct, že samozřejmě lidem se mnou žije jednodušejc. To je pravda, jo, protože samozřejmě jako předtím jsem neměl pokoru vůbec, že, ale jako se ani nevěděl, co to je. Jo. No tak to myslím. Ne? A já vím, a mě to bavilo víc, jo. Takže fakt tady jsme upřímní, tady si to můžeme říkat. Jo. Takže samozřejmě manželka a hlavně kámoši, že, tak ty jako říkali, že tadyhle ten civilizovaný je lepší než tamto psycho. Jako. Teď bych tě nazval, řekněme, takým investičním filozofem. Tak. Tak toho mají všichni radši, jo. Ale pro mě to byla větší zábava předtím na tom intelektuálním kokainu, že drogy jsem tady nikdy nebral, ale ono ta moc a to opojení je jako, si myslím, podobný hodně. Jako. Tak ale vedlo to ke zkáze, že? Takže... A vedlo to k nějakým drobným dočasným nepohodlnostem. Ale já to říkám proč, jo? Já zase nechci, aby to někdo glorifikoval, aby jako lidi říkali, vidíš, musíš si projít kolapsem a pak budeš teprve ten správný manažer. Hele, kdo se tomu dokážete vyhnout, jak se tomu vyhněte, protože to fakt jako není příjemný. Jo. Když prostě jdeš tý manželce říct, že se jdete vystěhovat z baráku, protože ho prohrál v kartách, tak jako není dobrý. A když z toho pak jako pro sebe vytěžíš nějakou pokoru, tak to stejně je málo jako, jo, za to, co jsi spáchal. Takže fakt jako... Ty z vás, který jste schopný si tuhle zkušenost vzít ode mě nebo od někoho jiného, nebo se jí úplně vyhnout tím, že máte mozek už od malička, tak se tomu vyhněte, protože to fakt velká zábava není. Ono se to těžko říká, že? Ale to dítě se musí spálit samo, než pochopí, že na ten sporák se fakt nechneš. Hele, nemusí. Je spousta dětí, který to stačí, když jim to řeknou rodiče. Myslíš? Myslím si, že jo. Znám takový teda. No, já jednu takový doma mám. Už nebudem jmenovat. Už nebudem jmenovat, ale fakt je to pro mě jako to, já jsem si to taky myslel vždycky, že to je, jak říkáš, že jsme všichni psycha a některý lidi nejsou. No. Tak jako, tohle fakt nikomu nedoporučuju a proto mám jako takovej extrémní názor na to neřešení té systemické chudoby u nás, protože hele, ať to bylo, jak to bylo, ať jsem dlužil, kolik jsem dlužil, tak jsem pořád byl prostě nějaká tady na tom pražském obchodním biznisovém trhu nějaká celebrita, která každýho znala a spousta lidí neměla problémy pomoct. Už to, že víš, kam se obrátit o pomoc, to je ten první problém, co ty lidi v té pasti vůbec jako nevědí, co si mají počít, protože to jako vůbec ani nevědí, v jaký jsou situaci, protože nezná, jak ten systém funguje. Já jsem všechno tohle věděl. Xkrát jsem to zažil u svých zákazníků v bankách, takže jsem to znal z té druhé strany jak svý boty, jo. A proto jsem hned, jako, když jsem zpracoval tu informaci, že to dopadne blbě, tak jsem takhle to jako otočil a jel jsem podle plánu 2 a ty lidi žádný plán 2 neznají, protože to nevědí. A to je jako strašná věc a oni v té situaci, kdy nevědí, co dělat, tak si to hrozně prohlubujou a zhoršujou. Mm. A ten systém je postavený na tom, ne aby jim pomohl, ale aby v tom utopil. A je to úplně příšerný, že prostě my to máme nastavený tak, že žádná z těch institucí nemá zájem na řešení problému těch lidí. Oni mají zájem na co možná prohloubení tím vzniku co největší optický pohledávky a potom aspoň na nějakým uspokojení ty optický pohledávky, který vede k úplnému ožebračení toho člověka. A takhle to tady funguje. A já jsem z toho úplně běsnej. A říkám, jako jediná možnost, co můžeme udělat, fakt je státní oddlužení. To znamená prostě skutečně, ty dluhy musí převzít stát, zaplatit to prostě těm věřitelům a postarat se o to, aby ty lidi nový dluhy nemohli nadělat, což v dnešní IT době je fakt takhle. To je prostě opravdu primitivně jednoduchý. Jo. A my místo toho prostě o tom furt tak jako přemýšlíme a mluvíme a řešíme jako technický ptákoviny v tom, ale celý ten velký obrázek, že tady žije, tak jasně spousta lidí má těch exekucí několik, ale prostě statisíce lidí v situaci, z který se nikdy sami nevyhrabou.
z těch důvodů, o kterých mluvím, že tomu vůbec nerozumějí ty své situace a vůbec nerozumějí, jak by se z toho mohli jako vyhrabat a patří do těch 55% národa, který si myslí, že jako stejně na svůj osud nemají žádný vliv. Jo. Hmm. Tak jak pro boha si myslíme, že tyhle lidi si z těch pekelných starostí pomůžou sami, to je pokrytectví. To prostě jenom jako pohodlně zavíráme oči před něčím, co se nám tak jako nechce vlastně řešit. Jo. Ale je to hrůza hrůz a já těm lidem rozumím. Já bych se ještě vrátil trošku k tématu, ke kterému jsme směřovali předtím. A úplně naposledy se dneska vrátím k tématu Union Banky. Hmm. Zase v nějakém rozhovoru, který jsem poslouchal s tebou, ty jsi popisoval vlastně ten průběh, co potom následovalo, trestní stíhání, zabavení majetku, zmražení financí. Tady ty věci by právě pro někoho byly důvodem i k té sebevraždě, určitě, podle mě. A ty si to podle mě ustál s naprostou grácí a sám si řekl, že tebe to nezlomilo, tady vůbec. Toto. A díky čemu si myslíš, že tě to nezlomilo? Hele, já jsem kdykoliv o tom s kýmkoliv mluvím, tak to vždycky jako vyznívá, že to trestní stíhání je hrozný pro toho trestně stíhaného. A to chci zdůraznit, že to je hrozný. Jo. Ale pak si musíš taky položit otázku, jestli trestní stíhání má být příjemný a asi nemusí. Jo, to, sorry, to není věc, která by... Jo, chápu, že když jdeš k doktorovi, tak čeká, že ten doktor bude milej, ale když tě honí policajti, tak to vlastně asi milý ani být nemá. Takže prostě to, že to je nepříjemný, by ty lidi nemělo úplně překvapit. A mě tohle třeba nepřekvapilo. To jsem jako nečekal, že to bude jiný. A já nevím, jak to mají ty jiný lidi, ale mě v tom mým bankrotu, těch 250 milionů, pro mě jako nejhorší bylo, že jsem to zavinil já. Mě jako nevadilo, že jsem přišel o ty prachy. Mě bylo úplně jedno, úplně fuk. A nejvíc pro mě jako to nejhorší bylo, a to je taková psychická deka, z který nejde vylézt, že jsem to udělal já. Nikdy bych nevěřil, co to jako s tebou udělá. Prostě to vědomí, že to je tvoje chyba, ty jsi to způsobil. A v té Union Bance já jsem to vůbec neměl a nemám. To, já jsem nespůsobil nic. Ta věc byla čistě vykonstruovaná s nějakým cílem, aby se zakryla skutečná povaha těch věcí, které se tam děly, plus nějaká komerční aktivita nějakých lidí. Ale já jsem nikdy ani na vteřinu neměl pocit, že jsem tam něco udělal špatně a neudělal jsem tam nic špatně. Naopak, kdyby, je to hrozná škoda, kdyby stát tu 1,5 miliardu do toho projektu dal, tak to byla dneska prostě jako banka, tak to byl ten slabikář, z kterého se ty děti mohly učit, jo? Protože já jsem to měl namyšlený fakt pěkně. Už jsem tady mluvil o těch indech, s kterými jsme dělali v té Citibank, tak s tím Infosysem, s kterým jsme dělali, tak jsem měl dohodu. Já už jsem ty indy měl tady v Ostravě, už se tam prostě mapovali ty procesy a bývali bychom to udělali přesně stejně, že bychom v Česku měli jenom front office po celé republice, prostě lidi, kteří by jenom prodávali a dělali marketing a customer service. A všechen back office bychom měli prostě v tom Bangalore a bylo by to prostě opravdu senzační banka. A mě jako odborně nesmírně irituje, že jsem to nemohl zrealizovat, protože to by bylo fakt jako pěkný odborně. Ale ani na vteřinu jsem si nemyslel, že jsem zločinec, který zavinil pát Union banky, jo? Nebo který někoho okrad, to je naprostá kravina. Takže ono to bylo v jiný pozici a i to příkoří, který mi ten stát dělal a který šlo výrazně za hranu toho, co ten stát dělat měl, protože teda ta péče, který se mi dostávalo, byla místě opravdu jako velmi, velmi vysoká, tak mě jako nezlomila. Já jsem jako chápal, o co v té hře jde. Já jsem chápal, že mě některý lidi přesně zlomit chtějí, aby prostě dosáhli toho, co oni potřebovali. A to jsem jim nemínil dát jako za žádnou cenu, protože pak by to už celý vůbec nemělo smysl. Jo, pak prostě, takže to jsem ani na vteřinu neměl na stole a rozumím tomu, že když někdo je v té situaci, že ho takzvaně zakleknou, že má fungující firmu, všechno funguje a teďka díky tomu té agresivitě toho trestního stíhání
vlastně se mu ta firma zastaví, ty banky ti vypovědějí úvěry, protože řeknou, že nevím, nějaký zločinec, jo, obstaví ti ty majetky, obstaví ti firemní majetky, že ti to fakt jako zdestruje podnikání, tak to je přece jiná píseň, to mně se nestalo. Mně jako v úvozovkách akorát zmrazili prachy v bance a nemovitý majetek v katastru a část toho nemovitého majetku mi teda obehnali těma žlutýma fáborkama, aby se ty sousedi víc užili, jo. Ale nezničili mi firmu. A kdyby mi zničili firmu, tak nevím, jestli bych to nes takhle v pohodě. A já jsem už říkal, že jsem žádnou kompenzaci po státu nechtěl. Což mělo ty důvody, že jsem si uvědomoval, že prostě ty prachy, co bych vysoudil, tak jako jsou vlastně od nás všech. A ne od těch, který by jako zaplatit měli, protože to jako nejde žádným způsobem zrealizovat. Tak jsem jako od začátku věděl, že tohle nechci udělat. Ale kdybych tam měl tu zdestruovanou firmu, kdyby mi někdo zlikvidoval podnikání, kdyby někdo způsobil, že by musel propustit 200 lidí, to, tak bych to asi udělal. Už kvůli těm lidem třeba. Protože bych si řekl, ale sorry, jedna věc je, že jsem kvůli vám prostě 2 roky nespal, tak OK, to je to. To jsme u těch špatných a dobrých rozhodnutí. Prostě u každého toho rozhodnutí už dneska vím, co bude ten blbej scénář a rozhodnu se, jestli i ten blbej scénář chci podstoupit. Tehdy vůbec. Prostě bylo jedno. Vávra vždycky vítězí přece. Takže v tomhletom jsem se změnil a ty rozhodnutí dělám trochu jinak. Ale vlastně ta situace v té Union Bance byla jednodušší. Protože každý, kdo se na tu situaci kouk, centrální bankou počínaje, přes Berňák, přes tu odbornou veřejnost, všichni takový ty významní advokáti, poradenské firmy, Deloitte, prostě každý, kdo se na to podíval, tak řekl, no jasně, a ten Vávra tam nic neudělal. Jako. Takže to ani nebylo tak, že a jestli o tom jako nějaký noviny neinformovaný něco psal, to mě bylo úplně fuk. Jako. To mě bylo opravdu jedno. Jeden rychlej dotaz ještě od jedné slečny, která vyšla z dětského domova a potom ještě jeden teda rychlej můj osobní dotaz. Ten dotaz od slečny je, se kterou nejvýznamnější osobností jsi se profesně setkal ve tvém životě a co ti to dalo? Hele, potkal jsem se třeba s Michaelem Dellem, což je majitel té firmy Dell Computers, zakladatel, a s tím jsme byli jako na kafě a on mi vyprávěl, jako jak tu firmu dělá a tak. A na setkání s těmahle lidma je vždycky nejdůležitější to, že oni fakt snídají v New Yorku a obědvají v Londýně a další večeři mají v Moskvě. Jo. A nemusíš být úplně nejchytřejší člověk na světě, ale jenom když takhle žiješ, když prostě nasáváš ty informace jako houba, tak máš informace a pohled, který nemá nikdo jiný na země kouli. Takže to kafe s tím Michaelem Dellem pro mě v tomhletom slova smyslu bylo prostě, jak kdyby ti ten světový YouTube, Google, TikTok a zároveň prostě někdo takhle během hodiny prostě všechno, co se na tom světě děje, hodil do mozku přímo. Jo. Takže to bylo jako wow. No a pak samozřejmě mě na začátku kariéry strašně ovlivnili ty generální ředitelé těch bank, pro který jsem dělal, protože mě bylo 35, jim bylo 55, měli ty zlatý Rolexky a ty pěkný prostě zážitky a to jako bylo pro mě hrozně důležitý. Super, tak jo. Tak já ti, Radovane, strašně děkuju za tvůj čas. Já děkuju vám, kluci. A děkuju zároveň všem, si se mě teďka nevidíte, ale děkuju všem. Je tam! Tam, přesně tak. Děkuju všem, co jste si to tady s náma poslechli. Doufám, že vám tady tenhle podcast něco málo předal. Jo, děkuju a uvidíme se zase někdy příště. Skvělý. Ať se daří.